Kdo potřebuje si udělat přestávku, tak si ji sám prostě udělá. Potichu, pokud možno, aniž by atakoval ostatní. Se tak jenom jako, zvedne celou řadu. No, se tak jako odplíží, anebo si toho člověka podávejte nad hlavou, prostě posuňte ho dopředu, nějak to vyřešte, tu situaci, aby to moc nerušilo. A když si chce ten člověk něco koupit, nebo si odskočit, tak to udělejte během toho lehce, jemně, abychom se nevyrušovali, že kdybychom udělali společnou přestávku, tak by trvala hodinu, než bychom se sem vrátili. A to si prosím vás nemůžeme dovolit, že máme tady cenného hosta dnes večer, ale ještě dřív, než představím paní dvojitou doktorku, dovolte, abych tady provedl takové reklamní okénko. Byl jsem požádán svojí chotí i vetou ředitelkou divadla Kampa, abych vám prozradil, že můžete podpořit vznik písniček z pohádek divadla Cylindr, teda divadla Kampa, na CDčku. Oni se rozhodli, že natočí ty písničky, nebo už jsou snad i natočené některé ty písničky, nebo první CDčko je natočené, má to být na Vánoce bude, má být postupně dvě CD, lze to podpořit přes ten hit, jestli víte, co to je. Můžete to najít na www.divadlokampa.cz, tam je na to odkaz, tam jsou o tom informace, anebo přímo na tom hititu písničky z Cylindru. A pro milovníky Duše K je tam takový bonus, speciální odměna, audioverze všech Duší K za poslední 4 roky. Balíček MP3 obsahuje přes 80 hodin povídání, takže se spolehlivě zblázníte. Jasné, takže to vám velice doporučuji, poslechnout si to najednou, v jednom prudkém zátahu, pak nám budete psát, jak jako vypadáte a ve kterém ústavu jste. Tak to jsem chtěl takhle na úvod říct, takovou zmínku, kdybyste chtěli ty písničky mít na CDčku. Ono tam jsou nějaké další možnosti, že to bude možno i stáhnout z internetu a tak dále. A to všechno je na tom www.divadlokampa.cz. A nyní tady dovolte, abych po tomto reklamním okénku zahájil dnešní setkání s dvojitou doktorkou, mudr, s Helenou, která má slova, tedy Helena má slova. S Helenou se známe dlouho, tykáme si. Já mám takový dojem, že poprvé jsme se potkali v pořadu Celnice Colnica, který byl, to moderoval Michal Prokop a Adéla, tehdy ještě Banášová, dneska Vinčeová. A to byl takový pořad, československý pořad, kdy jakoby se ještě udržovalo to vědomí toho společného státu. A my jsme tam diskutovali nějaké otázky, už nevím jaké. Pamatuju si pouze, že ten psycholog pořád musel kouřit a pořád se muselo přerušovat natáčení kvůli němu, nebo psychiatr. Takže to byl takový těžký případ, ten člověk. To samozřejmě v tom pořadu nebylo sděleno. A jediný, kdo tam jako vypadal, že při věci na mě působila doktorka Máslová tehdy, která vyzařovala krásně pohodu, usmívala se, vypadala, že i rozumí tomu, co říká, bylo to prostě neuvěřitelné stvoření. A tak jsme se nějak tak seznámili, pak já už ani nevím, jak to bylo, ale ty jsi byla na představení nějakém, pak jsme spolu jeli na dovolenou, tedy i s mojí manželkou samozřejmě. Že bychom, to byla taková velká skupina, společná dovolená na Isky a tak občas tak někam vyrazíme a já naslouchám Heleně, fascinován, a je to těžké dneska, na jaké téma se soustředit, že ona má takovou šíři nepříjemnou, že to bere přes tu historii, historie, to je její koníček, její hluboký zájem, ačkoliv je dvojitá doktorka něčeho úplně jiného, opravdu tedy lékařka, a ona má ohromné znalosti z té historie, k tomu se doufám dostaneme, ty dějiny syfilidy, to já bych rád, aby tady dnes zaznělo. Mám pro tebe připraveného doktora Kondoma. Doktor Kondom? Ano. Vynikající, to jsem ani nevěděl, že existuje. Já jsem znal jenom toho doktora Prezervativa. Takže máme tady taková témata všelijaká. No a do toho samozřejmě se zajímá o mnoho věcí z oboru medicíny, psychosomatiky, somatiky, psychologie. Je to těžké, na které to téma se dnes soustředit. Takže tě poprosím, Helenko, na úvod, jestli ty by si řekla takové malinký, takový svůj jako medailonek. Kdybys tak jenom řekla, co tě tak nejvíc zajímá z těch tvých všech oborů. A pro dnešní večer prostě zvolíme nějaké téma. Je to o věcech skrytých, takže můžeme mluvit o čemkoliv.
Co by pro tebe dneska večer bylo to nej... Kde by byla ta žíla prostě? Žíla pro mě je určitě teď úplně čerstvý dnešní zážitek, protože kvůli tobě jsem se vrátila z filmového festivalu Jihlava, to je festival dokumentárních filmů, kde jsem letos byla podruhé. A vždycky to je pro mě, na loni to bylo, a letos i zdroj obrovské inspirace. A tímhle bych chtěla říci, že festival Jihlava z mého pohledu je místo, kde vyvěrá velmi svěží mladá energie, která z mého pohledu otvírá pohledy, nové úhly, a já tam vždycky nachytnu spoustu inspirace. Takže i tam jsem viděla 5 dokumentárních filmů v jednom dni, takže jsem se málem zbláznila. Ale vlastně ten pohled, ty dokumenty jsou z různých zemí. Má to nějaké téma, ty dokumenty, nebo je to... Festival dokumentárních filmů. A to, co je zábavné na tom, že člověk jde trošku jako freeride, prostě někam vleze do nějakého kina a vůbec neví, na co jde, a vždycky tam je něco, co... Oni to tají nějak, nebo? Ne, ale... já myslím, že je jako způsob toho festivalu. Má dezorganizace. Neschopnost se prostě plánovat, tak já to mám vlastně ráda, že tak jako pluju těm festivalem. Takže dokonce ty jdeš i na něco jiného, než co pak vidíš. Ne, to já většinou nevím vůbec, na co jdu, takže vždycky to je objeve. A trefíš aspoň začátek, nebo tam jdeš tak jako během? Někdy netrefím ani začátek. Ne. A někdy třeba tam jdu na posledních 5 minut, a v těch posledních 5 minutách je něco prostě wow. No. Ty už taky říkáš to wow. No tak. Mě to wow tak zneklidňuje, protože budeš mít nějakou kamarádku z Ameriky, viď asi. Protože... Já jsem na tom festivalu byla s kamarádkou z Ameriky. Teď mi někdo říkal, prosím tě, já si povídám s dětma, a ty děti říkají wow. Říkal, to není možný, to nikdy děti neříkali, no. Wow. Tak dobře, bylo tam prostě wow. Já to můžu, já vypadám jako lev, tak já můžu dělat wow. A já bych možná zůstala u toho našeho setkání, to bylo tenkrát v České televizi Brno. Ano. Kdy jsem poprvé uviděla Jardu Ina Natura. Ale byl jsem oblečený. Ale přišel si bosý. No, to jsem přišel. Byl třeba listopad, něco takového, nebylo úplně jako léto, přišel a byl bez bot. Což... A to bylo ve studiu, se to točilo, chápete, tam to nebyl problém mít bosy. A byla pravda, že všichni jsme z toho byli trošku nervózní, to už je strašně moc léto, znamená tenkrát ještě žádný barefootový boty neexistovaly, nic takového, ty jsi tam prostě nakráčel bos a velmi dlouze si mě objal. A já jsem tam stála takhle a divný člověk mě strašně dlouho objímal. A Helena držela. Jako dvojitá doktorka, psycholožka prostě to strpěla a držela. A říkala jsem si, bože, co to je. A to byl začátek, tady to byla taková iniciace. No a uplynulo pár let a dneska mám přednášky, kde mám slajdy, 8 obětí jako prevence diabetes mellitus, kde je to biochemicky dokázáno, jak se mění adrenaliny, jak se mění vyplavování inzulínu, jak to harmonizuje glykemie v těle, a že 8 obětí za den je nejúčinnější prevence diabetes. Ale obětí obětí. Ne 8 obětí za den, aby zase tady nevzniknul nějaký chaos. Bude někdo zabíjet někoho. 8 obětí za den. Paní doktorko, už jsem obětoval 7. kuře. Vypadá to, že mi adrenalin pěkně naletěl. Takže prostě objímat se. Ano, takže můžu říct, že setkání s tebou pro mě byla určité vychýlení z rovnováhy, které bylo ale určitě tím pro mě pozitivním. Tak to mám rado, že se to po letech dozvídá. Já si pamatuju jenom, že ty jsi byla ohromně sympatická. To bylo, že jako... jsem taky o 10 let mladší. O kolik? Já myslím, že už je to vážně dlouho. Byla o velice mnoho let mladší, ale vypadala stále stejně jako teď. A krásně prostě oči zvědavé koukaly, a to bylo hezký. No. Tak dobrý, tak to jsme si řekli, že jsme se objali. No a uplynulo pár let a sedím tady v divadle Kampa. Tady na tomto místě, kde jsme teď my dva, je Indián, který se jmenoval Azrubal. Já sedím se svými kolegy, lékaři, takhle někde nahoře, a šaman, já ani nevím, jestli byl šaman, ale prostě Indián z Peru, myslím, že byl z Peru. Ne. Odkud byl? Jo, tak pozor, to bys to všechno popletla. Azrubal. Ano. Je z kmene Arhuacos. Ano. Arhuacos sídlí na hoře Sierra Nevada Santa Marta. Ano. Na rozmezí Kolumbie a Venezuely, kde sídlí také Indiáni Kogi. Tak.
Kogi jsou vrcholoví indiáni, ano. Proto mají čepice do špičky, poněvadž jsou nejblíž tomu vrcholu, zatímco Arhuaco jsou níž, tak mají placatý čepice, jinak mají velmi podobné takové tkané oděvy, světlé. A Azdrubal je takový jakoby vyslanec, který jezdí do Evropy, neostýchá se hovořit s mladším bratrem, jak nám říkají, ano. A snaží se přinášet nějaké vědění, harmonizační, indiánské. Ano. A zároveň se tady taky snaží sehnat nějaký peníze, protože indiáni se snaží vykoupit si, to je takové, to je osud, oni si chtějí koupit zpátky svoje území. Oni žijí na území, které mezi tím někdo koupil, že indiáni nechápali, že by někdo mohl vlastnit území. Indiáni dlouze, proto bílý člověk je tak jako šikovně ochcal, protože oni si nemysleli, že jsou majitelé. Oni říkali, když jim říkali ty běloši, můžeme to koupit od vás, oni řekli, my nejsme majitelé, a běloch řekl, výborně, takže majitel jsem já, hotovo. A což je tak jako ve zkratce, takhle to bylo. A tím pádem oni teďka to kupují zpátky, a kdyby někdo jste jim chtěl pomoct, tak to je www.arhuacos.cz, píše se to Arhuacos, Arhuacos.cz, a tam můžete najít způsoby, jak pomoct těm indiánům, aby si koupili zpátky vlastně svoji zem. A tenhle ten byl tady na jevišti? Tady byl tady. Já s těmi asi pěti lékaři sedíme nahoře a on mluví o léčení. A my to tak posloucháme, skoro bych řekla nábožensky, protože tady byl takový klid a trošku jsme hltali každé slovo. A on vypráví o tom, jak si imaginace, jak máme si představit to nemocné místo. Rozdal nám všem bavlnu a řekl nám, že si máme čistit ta nemocná místa, ta bolavá místa. Takže my každý ruce takhle vatu a čistili jsme si artrózy, utržený vazy v koleně, bolavou osmičku, něco, já jsem si čistila oko a tady si takhle jsme si čistili a ty to celý skončilo, dočistili jsme se vatičkama a takhle jsme se na sebe podívali, ty vysokoškolsky vzdělaný lidi, kteří se čistili vatičkama a začali jsme se strašně smát. Ale vlastně to byl pro mě taky důležitý moment v vývoji, chápání toho, co se děje. A říkala jsem si, tak my tady, vysokoškolsky vzdělaní lidi, kteří pracují ve státním zdravotnickém systému, kteří děláme všechny to celoživotní vzdělávání. A my tady si čistíme artrozu vratičkama. Tak jak je to možné? Jak je to možné? A začala jsem nějakým způsobem, moje vlastně pozornost se začala věnovat tady tomu směru a začala jsem si klást tyhle otázky, které pak samozřejmě to hledání byla velká zábava a dobrodružství a moc mě to bavilo. A nakonec jsem ty odpovědi se mi zdá pro mě našla a skutečně to ten jejich postoj, že jsme mladší bratři, mi začal postupně dávat smysl a ukázalo se, že to, co všechno v minulosti, protože nemusíme jezdit úplně jenom do Ameriky, můžeme zůstat i na území Čech, a to, co jsme považovali za primitivní nebo vývojově někde barokní medicína, která prostě z našeho úhlu pohledu je celá prostě naprosto ujetá a bláznivá, kdy se léčí rtutí a já nevím kde čím, tak najednou ty tradiční postupy se zdají být více než logické a dokonce mají dnes už i oporu ve vědě a v tom, jak vnímáme biochemii na úrovni buňky a tak dále. Helena také na základě toho zážitku s tou vatičkou píše knihu Jak být ve vatě. Takže... A tato rostlina se jmenuje penízovka. Ano, a dneska dostala darem tady od Květy penízovku. Takže to, jak vidíte, nic není náhoda. No. Helenko, a ty jsi teda začala jako taková klasická lékařka. Vystudovala jsi nejdřív ty zuby? Nebo co bylo? Já jsem nejdřív studovala, já jsem vždycky chtěla studovat všeobecnou medicínu a když mi bylo 18 let a maturovala jsem, tak jsem měla nějaké zdravotní problémy a byla jsem v nemocnici a zamilovala jsem se do pana primáře a to mě přimělo k tomu, že jak budu studovat, ano, jak být přesně v tom kmitočtu lásky. A můj otec ale v té době měl problémy se zubama a chodil k zubaři, což mě zhatilo dost let mého života. Budeš zubařka. Přesně tak. A jeho zubař nikdy nepracoval po obědě, to byl prostě zubař a nutil mého otce, aby jediný čas, kdy mohl přijít na ošetření, bylo dopoledne. A mimo otci se to strašně líbilo a řekl, to je výborné povolání pro ženu. Jednou budeš tím mít děti, takže budeš zubařka. A donutil mě roztrhat tu přihlášku a donutil mě podat si
přihlášku na stomatologii. Ale a ty jsi to nechala líbit? Já jsem byla poslušná, poslušná jsem byla. Ale v té době se stomatologie, to bylo, studovala na Všeobecné lékařské fakultě. Takže já jsem obdržela, dneska už ten titul není, ale já jsem za tu stomatologii obdržela první titul MUDr. Ale pak, když jsem to dostudovala, tak jsem měla těžký úraz, když jsem si přerazila obě ruce a bylo jisté, že stomatologii nikdy dělat nebudu, takže osud tomu chtěl, že jsem nakonec vystudovala po druhé medicínu, tentokrát už první lékařskou fakultu a získala jsem titul druhý, takže jsem MUDr et MUDr, proto ta dvojitá doktorka. No dobrý, a takže na začátku taková ta klasika, teda ano, viděla jsi to klasicky. Ano. Po lékařskou lege artis, ano, všecko ano. Bylo prostě tak zcela. To je, každý lékař, který vystuduje lékařskou fakultu, tak to je kánon. Skládala jsi i přísahu dvakrát? No jistě. A jaký je znění přísahy? To, teď už bych ji asi nedokázala, ale... Jak to? To, co si teda jednoznačně pamatuju, je neškodit. Neškodit. To by vlastně stačilo. To by stačilo. Neškodit. Neškodit. No je to ale pravda. No. No a pak jakoby teda, jak šel ten život? Ty jsi taky zabloudila někam do Indie, to je tak těžký o tobě povídat, když ty máš takový, řekni to s Indií. Indií, s Indií, no byla... Aby jako pochopili lidi, co seš záč, víš? Byla revoluce, 89. já jsem byla ve čtvrtém ročníku, padly hranice a já jsem odjela do Paříže. První, co mě napadlo, uměla jsem francouzsky, odjela jsem do Paříže a... V metru v Paříži jsem takhle na druhé straně peronu uviděla fotografa, kterýmu jsem překládala, když byl v Praze a fotil a natáčel tady dokument o revoluci v Praze. A takhle jsme stáli v tom metru a dívali jsme se na sebe a mezi námi proběhla jiskra. Primářská? Jiskra, v metru proběhla jiskra a šli jsme spolu na večeři a začali jsme spolu randit a on mi říká, to je strašná škoda, já za týden odjíždím do Indie na půl roku. A já, ježiš, a on, nechceš jít se mnou? Tak já jsem narychlo vyřídila víza a odjela jsem. Moje první taková velká cesta byla na půl roku do Indie. Což bylo z toho komunismu neuvěřitelně šokující. Takže a ještě to bylo tak jako silně nadimenzované, že my jsme přiletěli do Dillí, tam jsme bydleli v bytě indického profesora, který měl neuvěřitelný byt, knihovnu, kterou jsem nikdy v životě předtím neviděla. A takže jsem hned pochopila, že Indie není teda rozvojová země, ale rozvinutá země. A rovnou z Dillí jsme pak jeli do Goi, což je oblast, kde žili takový zapomenutí hippies ze 70. let. A tam jsme strávili první týden. Takže já rovnou z komunismu jsem skončila mezi hippieskou komunitou, kteří všichni cvičili jogu a brali drogy taky ještě v té době. Cvičili jogu a drogu. A postupně jsme cestovali a ten smysl té cesty půlroční bylo natočit film o sadhu, o svatých mužech, o brahmánech. Takže jsme jezdili, byli jsme v Rishikeshi, v těch všech důležitých místech v Indii. Já jsem tehdy vůbec netušila nic. Bylo takové to jako naivní, úplně naivní, bezelstná dívka prostě z komunismu. No v té době ani ne, co ještě nebyla, jsem byla jako studentka. A takhle jsem strávila takovouhle půlroční cestu po indických sadů. Takže jsem viděla muže, kteří měli sevřené ruce v pěst, takže jim nechty prorostly do kůže. Ano, viděla jsem muže, kteří nikdy nespali nebo jenom stáli opření, nikdy si nesedli. Viděla jsem muže, kteří byli pokrytí jenom popelem, ačkoliv všude byl kolem sníh a žili ve výšce, kde byla průměrná teplota třeba 2 stupně. Viděla jsem pránisty, viděla jsem nejrůznější bizarnosti, viděla jsem muže, kteří chodili s metličkami, aby nešlápli na žádného živého tvora. A to všechno vlastně byla taková, bych řekla, první živná půda, z které pak vznikla cesta, která mě dovedla možná i sem k tobě a možná i pro toto obětí pro mě bylo nějaké dovršení možná už načatosti, která tam vznikla v té Indii.
pak jsem odjela ještě do Číny, to bylo ještě jako velmi kontrastní, protože v Číně... To bylo tehdy, s kým? To bylo pořád s tím, s tím stejným mým mládencem, což byl, dneska je z něj velmi slavný fotograf a už v té době byl docela slavný. A nebude říkat to jméno, že jo, to ne. Možná mu tady udělat reklamu, co? Jo. Tak. Jo. A jmenoval se, jmenuje se pořád Jan Lema. Jan Lema je to jeden z nejuznávanějších krajinářů, fotografů, který dělá reportáže, kde pracoval pro National Geographic a pro Geo a má na kontě velmi krásné knihy. No a s ním jsem odjela do Číny. A v té době najednou ta holka z komunismu se ocitla v echt komunistické zemi. A najednou to tam opravdu jsme zažili v tom plném kontrastu, kdy jsme museli bydlet jenom v určitých hotelích, nesměli jsme vůbec nikam jinam, protože se psala rok 91. Nikdo necvičil jogu ani drogu? Nikdo necvičil jogu. A tehdy jsem vlastně udělala takovou z dnešního pohledu možná nespravedlivou sudbu, že ta indická energie mi přišla daleko, daleko zdravější. A ta Čína tehdy vlastně mi ukázala, jak to, v čem já jsem vyrostla a celý ten komunistický systém, který tady byl nastavený, tak vlastně v tom té čínské impozantnosti tak byl ještě jako kdyby přes zvětšovací sklo. Takže jsem si tam už odžila svůj komunistický syndrom, bych tak řekla. Hmm. A pak byla ještě nějaká taková velká cesta? Nebo to už pak... Pak už byli do Afriky, do Maroka, do Alžíru, to už byly takový menší. A tyhle ty dvě cesty mě byly v tom správném věku, v tom věku, kdy vlastně i dříve pořádali kavalířské cesty, to je to je důležitý vývojový mezník z pohledu vývojové psychologie, je to prostě završení určitého vstřebávání, kdy jsou otevřeny kanály a ten člověk nejlépe může vstřebat vlastně ten jiný úhel pohledu nebo tu jinou kulturu. Dneska ten svět je tak globalizovaný, že už si nejsem úplně jistá, že cestování, kavalířské cesty pro dnešní lidi mají vůbec nějaký význam. To nevím. Možná, že už kavalířské cesty nebudou. Ale tak se nebuď tak stará. No, dobře. Nech mladým, ať cestujou a zažívají všechny ty úžasné zážitky. Pro mě byla velká výzva, když jsem svoje děti vzala do Istanbulu, do toho města, do toho Cařihradu, do té Konstantinopole. A chtěli jsme jít na prohlídku do paláce Topkapi, kde je ten původní harem cařihradského císaře a byla tam strašná fronta, všechny ty Asiati, fronta prostě na 2 hodiny a moje děti, které byly v té době ve věku puberty, tak si lehly na trávu, všichni vyndali nějaké ty placky už a řekli, no tak si to pustíme, ne? Tak si to pustíme, tak si to nastreamujeme. A ne, musíme tam chodit, takže my jsme leželi pod stromem. Už jste tam byli, ano, v podstatě? V Istanbulu a prohlíželi jsme si virtuální prohlídku paláce Topkapi. A tak je to takový novodobý řešení mladých, že? Nebudu stát tu frontu. No. To je hezký. Hele, a byl někdo z medicíny takovým tvým iniciátorem, jako myslím z nějakých profesorů, lékařů, doktorů? No, tak asi největším byl ten úplně ortoped, který operoval ruce. Tak, a proč jsi zlomila ruce? Na gymnastice, jsem dělala sportovní gymnastiku a byla sobota, mě se nechtělo na trénink a ten můj tatínek mi řekl, nebuď líná. Tak já jsem šla, špatně jsem si natalkovala ruce, jak jsem skočila na jako přeskok přes kozu, tak se mi smekly ruce, já jsem spadla a přerazila jsem si obě dvě ruce. A pak jsem si to ještě můžu říct tady to slovo, dojebala. Dalším úrazem na lyžích. Odborný termín, dojebala. Úrazem na lyžích. Úrazem na lyžích, no. Takže jako ty jsi vlastně sportovkyně taky, cestovatelka, všecko to se tanečnice. To bylo to 20. století, ne? To tak jako všechno tyhle věci jsme my dělali, to bylo takové jako, to bylo konec toho 20. století, chtěli jsme prostě... A můžu to říct, jak si rychle jezdila autem? Je to už promlčený? Já nevím, asi jo. Já jsem jednou vezl Helenu, někam jsme jeli do Rakouska, do Německa, a já jsem jenom jí tak říkal, nejdu rychle, protože vím, že se občas někomu dělá špatně v autě. A ona tak řekla, já jsem zvyklá jezdit 200.
Já říkám, 200? A ona mi říkala, já mám rekord Praha-Brno asi 58 minut, že jo, nebo kolik. No. Ale to bylo, to je dávno, dávno, ještě před D1, příběhem D1. To jezdila ještě po okreskách. To byla ještě D1 průjezdná. To byla D1 průjezdná, no. Tak tam dělala Helena takovýhle rekordy. Takže je to žena prostě velkých rychlostí, velkých kotrmelců, výkonů, zajímavostí a je právě nebezpečná tím, že ať se dotknete jakéhokoliv tématu, tak ona o tom něco ví a hned se ta řeč tam tím směrem prostě odvíjí, takže je to těžké se držet něčeho konkrétního, proto já to tak dneska jsem zvědav, co vlastně, k čemu tak jako postupně tím obchvatem, tím kličkováním, k čemu nakonec dojdeme. Co, ty taky seš psycholožka, hlavně ženy k tobě chodí tedy, nebo i muži? Málo mužů. Teď, dříve to bylo lepší, ale to víš, jako přece jenom už ta specializace na ženské zdraví je tak silně zafixovaná, že mužů k mé velké lítosti už ke mně chodí málo, ale původně... Možná po dnešku? Pánové? Ale, ono to člověk potřebuje, mít jako vyvážený ten úhel pohledu, přece jenom jakoby, když člověk pracuje jenom se ženami, tak přestane být úplně objektivní. No ale... Nějakým způsobem původní záměr bylo otevřít si Centrum psychosomatické péče a tím oborem mým vysněným byla psychosomatika. Ale ukázalo se, že psychosomatika výborně funguje na gynekologické problémy. Takže vlastně moje klientela je převážně gynekologická. Teď jsem si uvědomil, že jsme se odchýlili od pana ortopéda, který tě hodně ovlivnil. Ortoped, ano, ten mě ovlivnil. No. Tak určitě víš, že když je člověk v narkoze... Já to nebyl jsem nikdy. Ty jsi nikdy nebyl v narkoze. Když je člověk v narkoze a začíná odeznívat ta toxicita toho farmaka, tak tam se jakoby otvírá, nebo je tam větší vnímání. A já, když jsem byla v tomhle stavu, že jsem se probouzela z té narkozy, někde za tím operačním sálem, jak tak ještě dohlíží ten anesteziolog, tak tady ten krásný, robustní ortoped ke mně přišel k té 18 let. Zlomené gymnastice. Ano, odkryl takhle prostěradlo, plásnul mě po zadku a řekl, tak se tě holka přeříz. On tím samozřejmě myslel, že mi přeřízl pažní kost, ale... Jak to jsme pochopili? A takže tak si počala první dítě. Tak jsem počala medicínu, ano. Jo. A ty do dneška, kromě té praxe psychologické, ty sloužíš pořád ještě i v těch nemocnicích. Mm-hmm. Že jo, ještě máš to jeden den v týdnu, nebo jak to máš? No, tak teď, protože už přece jenom noční služba, noční práce byla zařazená mezi prokázané karcinogeny, tak sloužím jenom dvě v měsíci, ale dřív to bylo častěji. A to spočívá v čem? To je normálně lůžkový oddělení interní a pohotovost. A to děláš proč? Jako ze svého nějakého profesního zájmu? Nebo? To dělám proto, protože potřebuju k tomu, abych si zachovala takový jaký určitý medicínský myšlení, který pořád mi přijde, že je důležitou součástí, a aby člověk jako měl kotvu, byl zakotvený v těch analýzách a v těch všech svých průzkumech nahoru a do strany, tak já potřebuji prostě cítit pořád v zádech ten aparát, nemocnice, tu strukturu, která mě svým způsobem uklidňuje. A přece jenom ta nemocniční práce je trochu jiná, je to týmová práce, taky mám ráda pracovat se sestrou, to je prostě úplně jako ještě něco jiného. A mám pocit, že tam je ještě i ta část, jakoby, zvlášť ta hospitalizační část, že ta hospitalizace je něco, co jsme vymysleli správně, že ten člověk tím, že se ulehne na lůžko, tak je mu poskytnutá ten 100% servis, jakože mu někdo vypere povlečení, přinese mu třikrát denně teplý jídlo, někdo mu odnese hrnek, někdo přijde zkontrolovat, jestli je přikrytý, někdo přijde se ho zeptat, jak se cítí. Tak mám pocit, že ta hospitalizace nějak dělá dobře. Mm-hmm. A na pohotovosti teda asi taky zažíváš i krutější situace? Tak pohotovost je, to asi každý z vás zná, ne? Když byl někdo na pohotovosti, tak je tam, to je zase jiný druh práce. Musíš být pohotová. Tak. A co tam tak chodí?
Tak všechno možné. Tak nejčastější jsou, jak my tomu říkáme, zádička. Jo. Bloky, nějak ischias, bloky, různé vertebrogenní potíže, takže zádičkáři chodí hodně, pak chodí... Na pohotovost? No, a jak tam dojdou? No, do belhajse. Opravdu, dolezou. Do belhajse, pak takové ty akutní nějaké infekční choroby, někdy přijde infarkt. Někdy i mrtvice. Přijde. No, někdy samozřejmě, že část vozí sanitky, jako rychlá záchranná služba, ale někdy takový člověk s infarktem přijde. Fakt? No. Takže, a nebo přiveze rodina, to je jako nejčastější. Tak si děláme takovou představu jako ohleně, co to všechno je, jaký je to záběr, tančíš salzu pořád? Už ne. Ale tančila. Přešla jsem ze salzy, protože jak se rozvolňuju, na argentinské čas, mé osobnosti se má tendenci rozvolňovat, tak jsem přišla na intuitivní tanec. Intuitivní tanec? Mm-hmm. Jsem skoro měl chuť tě požádat, jestli bys nemohla. Nemohla. Samozřejmě nemáš tady kladinu a všechny ty věci, které potřebuješ k tomu vyjádření intuitivní. A z toho jsem teda nadšená. Jo. Mm-hmm. A ty pracuješ pod nějakým vedením intuitivním? Možná nevíš, že Ivetka chodí taky. Vím, ona i doma. Ona i doma intuitivně tančí. Ano. U nás se tančí hodně, protože je tam ten vnuk a ten vnuk dvouletý tančí. Mm-hmm. To je tanečník, on bubnuje a tančí, takže tam se docela tancuje po ránu, hned po ránu přepčíme. Teď tam byla maminka Marková, tedy Marek je tady osvětlovač, je tatínek toho našeho vnuka. Byla tam jeho maminka po nějaké době a já jsem ráno vyšel z ložnice a zpíval jsem nějakou píseň, já nevím jakou, a ona říkala, no tak ty už zpíváš jako ten vnuk taky. A on zase i ráno zpívá, ten vnuk, takže zpívá, tančí, tak nám nezbývá než tančit a zpívat. No, to je to nejzdravější, co člověk může dělat. A on jede úplně intuitivně. No. Tak to je jedna věc, která možná by tady mohla zaznít, a to je, že většina lékařů nevypadá úplně zdravě. To asi jste si všimli. Ale dokonce i umírají nějak brzy, přece lékaři. Ve statistice, že jo, tam je nějaký nízký ten věk. A ženy lékařky mají nesmírně obtížné gynekologické anamnézy a špatně rodí a není to jednoduché. A myslím si, že to, co se stalo s medicínou, je, že jsme zapomněli, že součástí nebo základem zdraví není péče zdravotní, ale to, jak žijeme. A do toho, abychom mohli být zdraví, tak musí tam být nějaká složka spontánnosti. Takže i zpívání, to, co naši předkové úplně běžně dělali, to, co my úplně pracně objevujeme, že si prostě zpívali, tančili, že měli vyváženost mezi prací fyzickou, odpočinkem, nějakým intelektuální stimulací. Občas i hlad. Hlad měli občas, přesně. A to je součást psychosomatiky a to mě hodně baví, když ten pacient, který začne samozřejmě většinou v konvenční medicíně, to znamená začne zjišťovat, jestli operace, jaký prášky, co všechno jakoby mu nabízí teda normální konvenční medicína, to všechno zjistí a pak buď to nezabírá, anebo to nestačí k tomu úplnému uzdravení, tak začne hledat dál. A tady se mi zdá, že ta psychosomatika umí právě skloubit ty tři faktory, to znamená nepohrdá medicínou, protože psychosomatika je součástí, zejména na západ od našich hranic, v Německu, v Rakousku, tak je to většinou součást těch velkých fakultních nemocnic, je psychosomatická klinika, což tady takhle nefunguje. Je tam velká část toho životního stylu, tak těch každodenních návyků a pak je tam samozřejmě psychoterapie. Takže z mýho pohledu psychosomatika je geniální obor. Dobře, tak teď se koukněme, udělejme si takové okénko, abychom si udělali. Taky tam máš nějaký fotky, že jo? Tak když na ně dojde, tak si na ně vzpomeňme. Ty jsem tě chtěl poprosit, Heleno. Jak to tak teda vypadá, když tobě přijde, když se ti chce klient k tobě tedy přihlásit? Co ty tam zkoumáš? Nebo jak to je? Přijdete si nejdřív povídat, nebo vyplní nějaký dotazník, nebo jak to je? Psychosomatika je psychoterapie v podstatě, to znamená, že jako základ je kognitivně behaviorální terapie, což je kognitivně poznávat. Že se to řeší, analyzuje. Takže se dělá analýza, dělají se nějaké testy, třeba i mám psychologický, a dělá se prostě sběr dat, dělá se časová linka. Časová linka vývoje, to je obtíže zdravotní. Aha. Jak to vzniklo, kdy to vzniklo, protože
už naši předci věděli, že člověk musí vědět, proč to vzniklo, aby mohl to nějakým způsobem řešit nebo ovlivňovat. A medicína konvenční, když člověk vlastně učí, když studuje medicínu, tak většina těch kapitol začíná slovem etiologie. Etiologie je, jak vzniká ta nemoc, původ ta nemoc. A tam je většinou etiologie, dvojtečka, neznámá. A pak je patologie, biochemický obraz, nebo biochemický obraz, histologický obraz a tak dále. A už to nějakým způsobem jakoby je popsáno. Ale etiologie, dvojtečka, neznámá, je něco, co mě vždycky jako říkal, cože, to jako konec 20. století a vůbec nevíme, proč a jak to vzniklo. A psychosomatika vlastně na tohle klade důraz a je to opět ta nejdůležitější věc. A kolik tak času teda věnuješ pacientovi, takzvanému, nebo klientovi, návštěvníkovi? Vstup je dvě hodiny. Dvě hodiny. A teď je to velmi rychle. Většinou někdy ty pacientky říkají, no a tak já mě by stačila hodinka, ale pak vždycky, když jako řeknu, tak hodina už je pryč, tak vlastně sami jako vidí, že to vůbec jsme nestihli, že to vůbec nestihlo. Někdy i ty dvě hodiny jsou málo, ale zase po dvou hodinách už člověku klesá pozornost, už není schopen jakoby udržet. Tak dobře, takže uděláš si takový obraz a pak co teda nabízíš zásadně těm lidem? Léky jsou tvoje nějaká doména nebo spíš ne, nebo jak to máš? Tam se hledá vždycky samouzdravná síla. To znamená, spoléhá se na to, že ten člověk má dostatečnou schopnost sebe uzdravit. Mm-hmm. Stará věc. Neškodit. No, sebe uzdraví. Člověk musí už změnit návyk a to je nejtěžší. Změna návyku, takových těch stereotypů. A většinou se do nemoci dopracujeme tím, že ty stereotypy jsou sebepoškozující. Takže odstraňování sebepoškozujících stereotypů. Například? Přetěžování třeba nadledvinek. Přetěžování sympatiku. To znamená, čím? To, že ten člověk je v tenzi. Má takzvaný vysoký bazální stres. Někdy se to projeví i v laboratoři, že má vyšší hladiny kortizolu. To znamená, to je životní styl, který je velmi známý nám všem. To je prostě výkonová společnost. Nestíhá. No, výkonová společnost, která prostě nás žene k tomu, abychom podávali pořád nějaký výkon. Rychle, výkon, to znamená. A zejména jsou na to citlivé ženy. Ještě bych řekla, že muži to jsou jako mají na tohle lepší rezistenci, že když někdo zatlačí, tak dokážou jako vyklouznout, ale ženy tím, jak jsou vychované k takové větší poslušnosti a jsou od malička vedeny k tomu, aby měly jedničky a aby já jako abych měla tu medaili někde, tak mají větší tendenci se nechat zneužít poptávkou po tom výkonu. Což bývá nejdřív třeba rodič, aby mohl se chlubit tím dítětem, pak to později je zaměstnavatel, který samozřejmě každý zaměstnavatel je šťastný, když může z každého zaměstnance vymáčknout co největší pracovní výkon a dát mu co nejméně peněz. To je jako, že značka ideál. No, tak a ukazuje se, že ženy jsou v tomhle daleko ochotnější. Stačí jim namluvit, že je čeká kariérní růst, nějaké bonusy někde v dáli, že čeká nějaká mrkev na konci a ty ženy pracují do roztrhání těla. No a až dojde k tomu roztrhání těla, tak přijdou k tobě. Většinou to funguje tak, že první, co vypoví službu, když se jedná o mladou ženu, která vlastně zažívá svoje okouzlení z prvního zaměstnání nebo z nástupu té kariéry, tak první, co na to zareaguje, je gynekologie, to znamená její reprodukční soustava. A tady se ukazuje, že to je velmi pěkný, jemný, citlivý lakmusový papírek a že ty ženy, které to utlumí, což samozřejmě je nejjednodušší, je na to vrazit hormonální antikoncepci, protože to je takový make-up, kterým se to všechno zamake-upuje, tak ty pak můžou splakat nad výdělkem, když pak skutečně tady v tom vyšším věku make-up smíjí odkryje se nějaká holá pravda, která nebývá vždycky úplně veselá. Takže mě baví, když ty ženy v tomhle stádiu slyší, co jim chce jejich reprodukční soustava říct. Mm-hmm. Slyší to, že ta menstruace není úplně spokojená. Takže my máme, to muži nemají, my máme svoji dobrou menstruaci, která s námi mluví. No nemáme, já vím, jak to říct.
Není, jak vlastně, já jsem tady dělal takový pořad s Luckou Harnošovou o cyklické ženě. Aha. A ten pořad byl velmi krásný a já jsem si díky němu uvědomil spoustu věcí. A to je taky asi jedna z věcí, kterou je, která v tom výkonnostním systému se tohle úplně ignoruje, ne? Že ta žena opravdu, jak si jde v těch různých týdnech, v různém možnostech výkonnosti, nebo naopak meditace, ponoru do sebe sama, a že rozumný takzvaný zaměstnavatel by tohle využíval, že jo? Právě, místo toho, aby to rovnal. A kolik žen, jaká je tvoje zkušenost s tímhletím? Kolik žen je smířeno se svojí cykličností a je schopno... Že já jsem se tady dověděl na tom pořadu, že už existují zaměstnavatele, kteří opravdu v tom zimním období té menstruace na ty dva... Říkají, že nám nemusíte vůbec chodit do práce. Na ty... Ano, ano, na dva dny jim dají volno. Opravdu. Jo. Jsou takový zaměstnavatelé, že pochopili, že to je lepší. A ta žena pracuje. Může pracovat doma, nebo prostě medituje, je ve stádiu vědmy, takže je hodně tedy napojená na tu intuici a krásně tančí právě. No a to pracuje pro nějak, buď pro někoho úplně totálně osvíceného, ale samozřejmě... Ne, jsou takové firmy. No ale normální korporace má systémový řízení, že jo, to normální korporace... Nemluvíme pracuje... o nenormální korporaci. No. Já jsem byl v nějaký firmě a tam bylo na záchodě, prdněte si. Pak tam bylo napsáno, klidně přijďte pozdě do práce. Jo, ty to měli nastavený, že chodili, oni museli přijít do 11 hodin, kdykoliv, kdy se jim chtělo, museli tam být mezi 11 a 2, by tam jako se všichni měli potkat, a pak zase tam byli do té doby, aby to jako splnilo těch 8 hodin. A měli to takhle? Takže existují takový... Asi se to začíná zlepšovat. Já musím říct, že i těch... Ty k tobě nechodějí, že jo, tyhle ty, co mají tu pohodu. Přesně. To si kápnul na to. Mě strašně dělá dobře, když pak někde vidím a potkám ženy, které jsou zdravé a úplně se v tom tak jako osvěžuju, protože to je velmi důležité, abych viděla, jak vypadá, jak funguje zdravá žena, jak vlastně se sebou zachází, protože je pravda, že jsem mám trošku někdy takovou tendenci ke smutku, že my jako ženská polovina lidstva dostáváme trochu na frak v té své spontánnosti. Protože spontánnost to je druhé slovo ženského zdraví. To mluvíme, i gynekologie používá spontánní otěhotnění, spontánní menstruace, pak spontánní porod, spontánní kojení, to je dokonce terminologie medicínská. A to slovo spontánní prostě z těch životů takhle mizí. Takže spontánní, věnuju se intuitivnímu tanci. Intuitivní tanec? Tak, abych se sebe ošetřila. A to je moje prevence. Ty jsi mi jednou vyprávěla, že v dějinách medicíny, nebo v dějinách vůbec, lze najít takovou zvláštní, takové jakoby náběhy určitých psychických chorob, které pro určité období se jeví jako takový kardinální, že to tam najednou, někdy jsou to deprese, někdy schizofrenie a tak dále. Jsou to, a že se to dá najít zhruba jako v 10 letech, 5 letech, v takových 5 letkách to jede? Asi to víc než 5 letkách, to bych řekla tak jako třeba 20 letkách. 20 letky? Je generační spíš bych řekla. No a víme, že tak my úplně nevíme, jak to bylo s psychikou v těch předchozích generacích, ale tak to 20. století je jisté, že nejdřív v době druhé světové války tak frčela paranoidní schizofrenie. A pak se přešlo, ještě v těch 50. letech to dojíždělo vlastně, zvlášť tady v tom komunistickém bloku, pak se přešlo do období, to byl věk neuroz, to jsou ty 60. a 70. léta, to krásně popisuje Woody Allen, že jako prototyp neurotika, a pak se přešlo do depresí, to jsou ty konec 80. let, 90. léta, a pak přišel věk narcismu, to je takový ten vrcholný postmoderní kapitalismus narcistického typu. No a teď se ukazuje, že začíná věk ještě nějak, který nemáme přesně pojmenovaný, ale určitě to bude věk nějaké z terminologie, kterou my můžeme použít, tak nějakého sociálního stažení. A Japonci proto používají termín hakikomori, což jsou lidé, kteří už nechodí ven, jenom jsou doma a hrajou nějaké hry nebo pracují na počítači, ale vlastně nějakým způsobem ten život
se prostě uzavírá do těch interiérů. Dokonce i architekti na to reagují a projekty nové developerské obsahují byty, které už nemají ty velké kuchyně, obýváky, jako to bylo dřív. Ani okna. Ale ty byty jsou mnohem menší a v podstatě těm lidem už stačí opravdu jenom jako menší životní prostor, stačí jim Wi-Fi, stačí jim záchod, koupelna a nějaká místnost postelí. Přestali se používat jídelní stoly, lidi nejí u jídelních stolů, ale nejí někde u stolu, u počítače. No. Takže taková jídelní podložka k počítači. Podle jednoho průzkumu 70% lidí obědvá u počítače, což teda z psychosomatiky, z psychosomatického pohledu čínská medicína říká, že se nám vytváří sladký nektar, když se dobře najíme. Tak myslím si, že jim se teda sladký nektar rozhodně nevytvoří. Takže, a máš nějaké vysvětlení pro to, proč se právě, jakoby, proč vyvře vždycky ten konkrétní psychický problém, proč se tak jako, je to i taková móda, že by ty lidi se na to chytali? Že by slyšeli, tak teďka jdou ty deprese, tak já taky. No ne, tak vy to znáte, jak to je, jak to se dozvíte. To přece napsal Jerome, napsal tu knihu o tom, jak ten chlap, nebo povídku, jak si ten chlap čte tu encyklopedii chorob a zjistí, že má úplně všechny, kromě horečky, omladnic a sklonu k samovolným potratům. A jinak tam najde všecko, protože člověk to jako slyší, ono to tak jako okolo, povídáš si, že jo. A je pravda, že jsem jednou byla na konferenci lékařský a tam někdo naprosto vážně, bez jakékoliv známky ironie, říkal, že by se měly antidepresiva předepisovat plošně všem seniorům. Rovnou, protože všichni seniori mají sklony k depresím. A takže já bych řekla, že to... Ale proč předepisovat? Proč rovnou to do nich necpat? Já bych nečekal na to, jestli si to vezmou. Prostě normálně přijde, povinná, pop, a je to. Co, ať máme veselý seniory. Výborný názor. A co, jaká byla reakce na tenhle příspěvek? Jako já si myslím, že jsem byla asi jediná, komu to fakt přišlo hodně jako ujetý. No. Nevím, já si myslím, že se potom nebavili, ale... Ten rozdíl mezi diagnózou a mezi emocí je velmi nejasný, že ta hranice deprese zrovna tak může být jakoby nazvaná adynamií. Adynamií, a to adynamie znamená, že ten člověk nemá sílu životní. To znamená, že z něj nějakým způsobem vypumpovaná nebo jí ztratil životní sílu, chybí mu vitalita a tu vitalitu může ztratit nejrůznějšími způsoby. Může to být také příčina, může být nějaká intoxikace. Příčinou může být prostě to, že nemá úplně ty základní zdroje. Není dostatečně venku, nevidí horizont, nemá kyslík, je někde v nějaký klimatizované budově, viděl naposledy přírodu, já nevím, třeba před čtvrt rokem a podobně. A to, že to nazveme depresí a dáme na to nějakou terapii farmakologickou, je pak začarovaný kruh, protože ten člověk samozřejmě v momentě, kdy se octne na nějakém SSRI a trošku se mu teda zablokuje ten serotonin v mozku, takže se neodplavuje, tak přestane mít tendenci to řešit, protože začne mu být jakž takž dobře a přestane být motivovaný, aby hledal skutečnou příčinu. Já bych možná, teď by byl dobrý čas zkusit první obrázek, který jsem nainspirovala si v Jihlavě, na tom Mezinárodním filmovém festivalu. Tohle je, já jsem ho dala do přednášky o lojalitě medicíny k různým systémům. Tady možná jenom z toho prvního slajdu bych upozornila na to, že my máme zkušenost strašně krátkou. To, co my považujeme, že medicína je tradiční, nebo takhle se to tady u nás dělá, tak je velmi krátká zkušenost a my vůbec nevíme, jak se lidi léčili tisíce let, desítky tisíc let předtím. A ten další obrázek. A tohle je fotka z dokumentárního filmu, který se jmenuje Země. Natočil to rakouský dokumentarista. A tohle je území v Kalifornii ve Spojených státech amerických, kde tisíce hektarů, to je v podstatě pohoří, které takhle industriálně je zarovnáváno a jsou vytvářeny parcely a na těch parcelách bude vznikat nová aglomerace. Šťastný život?
nová aglomerace. A v tom filmu jsou ti projektanti, kteří říkají, a tady, kde my stojíme, tady bude třeba nemocnice, a tady bude kino, a tady budou obytné budovy. A celé to je naprosto vyprahlá, mrtvá země, ale tohle je jenom výřez, to se opravdu od nevidím do nevidím. Obrovské území, několika tisíc hektarů prostě krajiny, která je úplně mrtvá. A počkej, úplně... počítají, že tam budou i lidi? Nebo je to jenom projekt nemocnice, kino? Hřbitov. A to samozřejmě z pohledu jako medicíny, a myslím, že nejenom medicíny, z pohledu každého zdravého člověka, když tam neroste nic, jak tam může být zdravý člověk? To prostě není vůbec možné, aby něco takového fungovalo. Takže tady je obrovský projekt, který bude dokončený, já nevím, za třeba 10 let. A tam... Ale není to už jakoby taková ta snaha kolonizovat ten Mars? Nejedná se, no já to tak vidím, jako, že to už je takový první pokus, jak by se potom mohlo žít jako v takových těch jako pouštích, ne? Vypadá to tak, jako na Marsu. No. Je tam voda nějaká? To tam přivedou. To vyrobějí tu vodu, že jo? Chemicky nějak vytvoří to H2O. A když jsem to viděla, tak jsem, a ještě ten výborný bagrista, který mluvil, což je takový ten obrovský člověk, který říkal, já svoji práci miluju, já jsem šťastný, že mohu tady pracovat, protože já jsem už jako malý kluk si strašně rád hrál s bagrem na pískovišti a já si vlastně dál pořád hraju s tím bagrem na tom pískovišti. A víš, co on jako je, na co je hrdý? On říká, já pro mě všechno prostě rovina. Rovina. Jo, a pak řekl ještě rovina. Větu. A pak řekl ještě větu. Je vážně sexy, když baru řeknu nějaký holce, že přemysťuju hory. To v tom dokumentu. Takže je to bagrista, který se jmenuje Víra. Mm-hmm. Tak tohle na mě udělalo dojem, je to celá sekce filmu, film, který jsem neviděla, protože se vysílá dneska večer, tak se jmenuje Antropocén, to znamená věk člověka. A je pravda, že my vůbec nevíme, jak vypadala země koule v miocénu, pleocénu, to znamená, vypadá to, že člověk okolonizuje teď planetu jenom krátkou dobu a to, že vznikla celá kapitola civilizačních chorob a že my tady strašně složitě léčíme civilizační choroby, tak to vypadá, že to bude jenom drobná, krátká epizoda ve vývoji lidstva. A dneska víme, že cukrovka, diabetes mellitus, to je všechno to, co já jsem se učila na medicíně o cukrovce, tak dneska z dnešního pohledu byl nesmysl. Jo, že všechny ty teorie o cukrárnách a přejídání cukrem, a tak dneska víme, že to je nemoc, která má daleko širší kontext. A už dokonce, když je miminko v břiše maminky, tak se rozhoduje o tom, jestli jednou onemocní cukrovkou nebo ne. A co tam teda hraje roli? No, nový obor, který teď v medicíně se zdá, že hraje velký prim, je epigenetika. A toxické prostředí, těhotné ženy hraje obrovskou roli pro nemocnost člověka, když mu pak je třeba 50-60 let. Mm-hmm. Tam se to vlastně všechno kóduje a startuje. Toxické prostředí míníš takové běžné prostředí, ve kterém žijeme? Ano. Toxické prostředí, které jsem pravděpodobně vyrobila voda, i já svým dětem. Vodovodu, vzduch ve městě a tak. Ano. Tak to je podle mě teď úplně ten pohled medicíny by se měl rozhodně rozšířit z těla člověka. To znamená, už by mělo přestat fungovat to, že přichází pacient a léčíme laborku nebo léčíme konkrétní nějakou, já nevím, slinivku nebo jeden orgán, ale ten pohled prostě musí se zvednout a musí se zvednout mnohem výš, než je jenom to jedno tělo, ale musí jít opravdu do toho ekosystému. Není možné si myslet, že zůstaneme zdraví, když takovýmhle způsobem zacházíme s krajinou. A nemusíme ani úplně jezdit do Kalifornie, tohle je extrémní případ, asi myslím, že neexistuje víc extrémní případ, než je tenhle projekt u Los Angeles, ale stačí zůstat v Čechách a víme, že to, jak zacházíme s půdou, jak zacházíme s pitnou vodou, že to teda opravdu není úplně to pravé ořechové. Příští Dušeká bude o půdě. Super. Budou tady
Osvícení zemědělci a právě budeme o tomhle tom povídat. Ano, ono to souvisí. To všechno souvisí se všem. Jo, velký téma teď všichni řeší, že se ukázalo, že imunita je střevo, že u spousty lidí je v zánětu. Teď ty všechny civilizační choroby mají vlastně společný jmenovatel zánět, což jsme dřív nevěděli. A mikrobiom střevní se ukazuje jako úplně klíčový. A ukázalo se i to, i pro mě byl teda velký šok, že když jsme rozklíčovali DNA, přečetli kód DNA člověka, se ukázalo, že většina DNA není naše, ale že je mikrobiální. Že my jako makroorganismus jsme vlastně v minoritě. My jsme v podstatě taková jako struktura. No, my nosíme ty mikroby ano, tam potřebujou. Tak oni sami tam nedolezou, že jo? No ne, ono to zní jako prča, ale ono tak je. No a teď samozřejmě, když se nastěhují lidé do takovéto krajiny, jak mikrobiálně můžou tyhle lidi fungovat? Jak můžeme fungovat my správně mikrobiálně, když všechno vybetonujeme? A když vyjíždíme do volné krajiny, která je, že my jsme země, která má jako základ krajiny, má pole, to znamená, pole jsou tady historicky velmi dlouho jako kulturní krajina, ale to, co se změnilo, určitě to je to, jak ošetřujeme ty pole, jak s nima zacházíme. A samozřejmě i to ovlivňuje pak kvalitu pitné vody. A to v gynekologii je velké téma, protože velkou kapitolou gynekologie je plodnost a její věrná sestra neplodnost. A ukazuje se, že u neplodnosti, kdy jsme dávali tématu neplodnosti různé nálepky, jako idiopatická neplodnost, od slova idiot, nevíme, proč ta žena je neplodná, primární infertilita, primární sterilita, to znamená ze slova primární, nic jiného za to nemůže, je to ta žena, která za to může, tak tahle diagnostická terminologie, tak se ukazuje, že je úplně mimo mísu, protože obrovským tématem neplodnosti jsou hormonální změny v těle ženy a hormonální změny v těle muže. A samozřejmě polovina neplodnosti dneska víme, že je zapříčiněna změnami ve spermiogramu a to je jednoznačně intoxikace životním prostředím. Takže by to měli být muži především, kteří by měli říct tady tomu stop. Ale když to je tak sexy, když přemysťuju horu. I kdyby mě to mělo zabít. No, tak mluvíš teďka tak jako hodně nevesele, že jo, jako z toho hlediska. A na to já ti řeknu nějaká veselou historku, já to do toho teďka vsunu, protože my jsme se, jak jsme chystali teďka o půdě ten pořad, tak jsme se vlastně hodně bavili vůbec o tom, jak vnímat to, čemu se říká klimatické změny, že jo. A já poslední dobou čím dál tím víc to vnímám jako jazyk, jako komunikaci. Nevnímám to jako, že to je nějaký stav, že to je takhle a že takhle to být musí a že se to třeba bude jenom zhoršovat. Já se dívám tak, že to prostředí, prostor, planeta komunikuje nějakým jazykem. A je to jazyk. A tenhle jazyk nám sděluje, co se děje a my ten jazyk vnímáme. Je to podobný, jako když je nemocný člověk, tak to přece neznamená, že bude nemocný pořád, že jako zůstane nemocný. Ta nemoc je nějaký signál, je to komunikace, ona přichází něco sdělit tomu člověku, případně nějakému průvodci, nějakému terapeutovi, a když člověk pochopí ten signál, pochopí to sdělení, tak vlastně už je půl cesty vyhráno. Jako. A pak se to může dít spontánně. A ten případ, který jsem chtěl říct, byla kamarádka, nebo kamarádka známá, které jsem kdysi dával spojení, ona chtěla rodit v Belgii, v Ostende, a já znám tu Káťu Šorejsovou, která tam rodila, tak jsem jim dal nějaké spojení, aby mohla rodit v Ostende. Potom mi psala, že to bylo úžasné, že bydleli v 10. patře hotelu, koukali na moře. Porod byl nádherný, protože tam jsou velmi šetrní ti průvodci, ti porodníci. Nechávají to hodně na té ženě, jenom jí tak jako uklidňou vlastně, jí tak jako raději, aby ji udržovali v klidu během toho porodu. A tahle ta osoba mi najednou napsala, že ta holčička, která se před 15 měsíci narodila, že se opařila horkou vodou nebo vroucí vodou a že jsou v nemocnici a že lékaři trvají na transplantaci kůže, že prostě to
přesto nejede vlak. A ona mi psala, že je velmi rozlobená, že nemůže potlačit v sobě zlobu na ty lékaře, protože ona k té 15-měsíční holčičce jako nesměla u ní být přes noc. A ta slyšela holčičku, jak jí volá. A teď tam zhádala se s ředitelem nemocnice a vyčerpávalo jí to vůbec, jako, že byla v tom stavu to, té nerovnováhy a vzteku a určitýho pocitu nepochopení a ublížení. A jen tak mi psala, jako co. A já jsem jako takový ten správný radil, jsem jí napsal, zachovej hluboký klid a velkou důvěru v sebelečebné schopnosti tvojí dcery. A ona vlastně mi napsala, že jí to docela i vlastně pomohlo. No a pak uplynulo pár dní a přišla SMS-ka, tak si to představ, stal se zázrak. Dceru přivezli na ten sál, na tu operaci, rozmotali ty fáče a ona byla zdravá. Ona se za těch několik dní uzdravila, ta holčička. A to je to téma, který mě zajímá, protože já se domnívám, že ta planeta umí to sami. Ta regenerace je úžasná. No. Ani, když, abychom trošku optimismu do toho vložili, tak i ten mužský spermiogram, to mě vždycky fascinuje. Mužská spermie vlastně se vyrábí docela krátce, 72 dní. To znamená, ti muži opravdu jsou schopni si neuvěřitelně zlepšit ten spermiogram. Přijdou za 3 měsíce a tam prostě šup, šup, šup. To tam je. Doktorko, podívejte se, jak mrskají bičíky. A minule... Parta lenochodů. Takže to je, tam je optimismus určitě veliký, ale mně se líbí to, že člověk vlastně k tomu přistoupí kreativně a když ta nemoc promluví k němu, tak nějakým způsobem se nesnaží to zahlušit a nebo jenom z toho být vyděšený, ale začne nějakým způsobem jako hledat ty odpovědi. Je to vlastně taky dobrodružství, nemoc je dobrodružství, stejně tak jako já jsem zažila ty obrovské tragédie s těmi svými zdravotními problémy, tak nakonec sekundární zisky, to je hezký slovo, který se mi líbí, to použila jedna spisovatelka česká, když popisovala svou rakovinu prsu, tak to nazvala sekundární zisky. Tak ta nemoc vždycky nějaký sekundární zisky má a ta cesta za uzdravením může být úplně to nejlepší, co toho člověka v životě jako může potkat. A když to má ten happy end, samozřejmě ne vždycky to má ten happy end, ale někdy ty happy endy jsou i tam, kde my lékaři, který jsme zatíženi těma statistikama a ta prognóza se nikdy jako nemá úplně říkat, jakoby, ale my si to tak v duchu trošku jako vždycky přeříkáváme, protože víme, že některá nemoc má takovou prognózu a jiná zase má jinou prognózu, tak existují případy radikálních remisí, což jsou případy beznadějné, kdy ty lidi, když opravdu radikálně změnili svůj život, tak došlo k radikální remisi. Ale k té radikální změně teda ne vždycky mají lidi odvahu. No tady, já jsem o tom volal, když mi poslala tu SMSku, že teda holčička, že ji z toho sálu odvezli zdravou a že tam běhá, ačkoliv den předtím byla na kapačkách, tak tam pobíhá prostě veselá holčička, tak jsem neodolal a zavolal jsem mamince a říkám, prosím tě, co na to řekli doktoři? A ona jako říkala, měli radost. Já říkám, no to je bezva, ale jak si to jako vysvětlovali, nebo jak to jako vzali, že teda se to stalo tohle. A ona řekla, no ten psycholog mi řekl, uvědomte si, že máte ohromné štěstí. Takže to bylo to vysvětlení, že jo? A já bych se přikláněl k tomu, že velký vliv tam měl ten hluboký klid té maminky, protože já se domnívám, že to, co vlastně nejvíc znemožňuje tu seberegeneraci, je zmatek, neklid, úzkost. Chaos. Já bych řekla úzkost, protože úzkost dělá všechno úzké. A k tomu, aby ta regenerace mohla fungovat, tak je potřeba, aby došlo k okysličení, k prokrvení, aby došlo k uvolnění. Takže ten hluboký klid je nějaký stav, který považuji za velice léčivý. A ptám se, jestli ty to vidíš podobně, nebo jestli by ti to bylo blízký jako lékařce. Nebo... Ono to není žádný, jako novinka nic, to se různě vždycky objeví někde v nějaké vlně. Já jsem přijela do Jihlavy ve čtvrtek a šla jsem na náměstí, se podívala, kde teda je ten festival a tak, a šla jsem do městské knihovny, protože tam byl nějaký plakátek, uzdravování, jsem dělala uzdravování, super, jdu, tak a tam vlastně to nemělo s festivalem vůbec nic společného a bylo to učení přátel kruhu Bruna Gröninga, což je nějaký Rakušan. No to byl genius. Rakušan, který zemřel
v roce 56 a nějaká žena rozjela to jeho učení a učí ho po celém světě. Já jsem vždycky těmhle věcem trošku skeptická, protože pátá dohoda, být ve střehu nebo bělý, tak jsem vždycky až říkala, tak kde vytáhnou nějaký preparáty, které tady začnou prodávat, ale nic nevytáhli teda, to znamená, zdá se mi, že to skutečně je, ale ten princip vlastně toho, jestli jsem to správně pochopila, tak ten princip, který tenhle Bruno, na které postavil to svoje učení, tak je víra. Víra. Člověk si musí nejdřív uvěřit tomu, že je možné se vůbec uzdravit. Nejdřív musí uvěřit, musí se vidět, že ta možnost tam je. A v momentě, kdy se to stane, tak pak teprve nějakým způsobem to tělo může následovat tu myšlenku. A tohle, na tomhle, tohle existovalo v minulosti vždycky. Na tom je postavený mariánský kult, na tom fungovaly Lurdy, nebo do dneška fungují Lurdy. To naši předkové... Konec konců celý placebo. Přesně, to je všechno. Že? Po tomhle tom Brunovi by byl úžasný film, protože to byl fenomén, že se opravdu v jeho přítomnosti lidi uzdravovali jenom jeho přítomností, takže nakonec mu úplně zakázali, aby byl někde přítomen. A on opravdu žil někde stranou a teď tam za ním chodili lidi a on se jim snažil vyhýbat, protože on byl zavřený, kdyby on byl obviněný vlastně z toho, že léčí lidi. Že? No, to je úplně skvělý případ. Fantastický, je o tom dokument natočený a tak. A ta následovatelka dokonce dostala cenu OSN míru. Tak on se to mění, no. Teď zase se do někomu hodí. Pak zase někdo zjistí, že se to nehodí, protože teďka vyjde nějaká novela, prosím tě, pro porodní ty duly, jsem četl, a tam bude zakázán lotosový porod, protože není lege artis. Jak to vnímáš, lege artis a lotosový porod? Tak porodnictví je obor, který má určitou specifičnost, protože porodnictví je zatíženo mnohem více než jiné obory nervozitou a určitou... Právě ten neklid. Určitou jako, takovou jako strachem z kriminalizace. Teď možná jste zaznamenali v médiích ten příběh, jak žena jela od porodnice k porodnici a nejdřív jela do Rychnova, pak do Hradce a pak skončila v Pardubicích. Tak to je přesně příběh, který z mého pohledu perfektně modeluje to, co se ve skutečnosti stalo, a to je, že každá nemocnice potřebuje mít dobré statistiky. Rychnovská nemocnice nechtěla tuhle paní odrodit, protože nemá neonatologickou jipku a věděla... Ona, co to je věděli, neonatologická jipka? To je ošetření nezralého novorozence, protože paní byla, myslím, ve 32. nebo 3. týdnu těhotenství. A to takový porod je vždycky zatížený nějakou komplikací. Takže ty odmítli a poslali ji na vyšší pracoviště, což byla Hradecká nemocnice. A Hradecká nemocnice z mého pohledu ze strachu, aby si nezhoršili svoje statistiky, protože statistiky jsou nejdůležitější a ten výsledek toho porodu ovlivňuje pak financování té nemocnice a řadu dalších věcí, tak je odpinkli do Pardubic. No a tam to slízli a teď nějakým způsobem vlastně ta kriminalita, nebo to kriminální, jak bych to řekla, to trestně právní řízení se vede s tou podle mě nejméně nebo nemocnicí, která z mého pohledu už neudělala takovou chybu jako ta Hradecká. A ten strach, o tom chci mluvit, že porodnice je místo, kde samozřejmě porod je fyziologicky nestabilní proces a vždycky byl v minulosti. A je to určité zúžení, je to určitá selekce, kdy ne všechny koncepce jsou 100% kvalitní a část těch koncepcí nějakým způsobem zanikne ještě v průběhu těhotenství, to všechny ženy znají jako potrat, jako zamlklé těhotenství, abort, a část té selekce probíhá a probíhalo vždycky v průběhu porodu. Ale na to nějakým způsobem už dnešní medicína jakoby tím posunuli jsme tu selekci do toho začátku těhotenství a tady už nechceme, aby ta selekce probíhala. To je zase ale jenom jakoby takový náš nástroj industriální, jak jsme se rozhodli, že to je nejlepší. No a důsledkem toho je, že všechny ženy rodí v podmínkách a prostředí, které je zatíženo strachem. A z toho pak vyplývají i nějaké rutinní postupy. No všechny ne, ale... Tak jako...
většina. Je to tak nastaveno. To znamená, a jak to, že právě lege artis je tam strach a zmatek? A co to je lege artis, když neškodit? Lege artis je podle mě použito trošku nesprávně, tady by spíš mělo být použito podle nějakého daného guidelines, nějakého postupu, který je schválený. No, lege artis je umění, ale v tomhle případě bychom o umění nemluvila. Je to prostě postup, který znamená, že když se dítě narodí, tak se musí včas přestřihnout pupečník, aby dítě mohlo jít do oddělení dětského a matka do oddělení porodnického, to šesti nedělí. Už slovo oddělení. Oddělení, ano, to znamená, do porodnice přichází fetomaternální jednotka, jeden organismus, ale problém je, že v nemocnici není jedna jednotka, jsou tam dvě jednotky. Je tam porodní část a dětská část. A v momentě, kdy ta žena porodí, tak každý ten systém chce toho svého pacienta. No, a dneska už je lepší, ne? Jsou teď je to lepší, ale trvalo to, bylo to strašně bolestivé, než se podařilo to, jak říká Michel Oden, vědecky jsme museli dokázat, že dítě patří k matce. Nebylo to snadné, bylo mnoho argumentů proti, ale nakonec... A teď nějakým způsobem vlastně... probíhá ošetřování toho dítěte a žena prodělává třetí dobu porodní, čeká se na placentu a to. A lotosový květ znamená, že to celé bude, jakoby zůstane spojeno a to dítě nemůže být v průběhu čekání teda na placentu a porodu placenty jakoby ošetřováno a nic se s ním nedá dělat. Co samozřejmě ten systém na to není nastavený. Takže to je spíš věc. Takže ten lotosový porod vypadá jak? No, to lotosový porod znamená tak, že se porodí dítě a vlastně čeká se na placentu. Ideálně by mělo být, ale to se podaří málo kdy, že se dítě ještě narodí v plodových obalech. Hmm. To znamená, tomu se říká potom, že to je takové dítě je velmi šťastné, podle starých pranostik. Ale to je ještě složitější. Hmm. A pak se teda čeká na placentu. Aha. A to může trvat jak dlouho? No to různě, ale v každém případě u nás, tak jak je porodnice vedená, tak tohle není možné technicky, protože tam čeká ta dětská sestra, čeká tam ten pediatr, který musí vypsat ty papíry a teď, jak by to měli dělat? Je potřeba zvážit a změřit, ať víme, o koho se jedná. To mě vždycky fascinuje, jak všichni píšou všem, kolik to dítě měřilo a vážilo. No. Taková blbost. No to je přece úplná pitomost. Ale to je věc jakoby zodpovědnosti, to znamená, že v momentě, kdy pediatr má to dítě, tak už je to jeho zodpovědnost. Zatímco takhle je nejasné, kdo vlastně za to celý zodpovídá. Chci si představit, třeba se potkají dvě ženský a řekne, mám novýho chlapa. A on řekne, jakýho? A řekne, 182, 78. No. A ta druhá řekne, a já jenom 178. To se máš. No ne, že? No a teďka teda, to znamená, že ten lotosový porod je takový porod, řekněme, kde se nespěchá a kde se dává čas všem přirozeným procesům. Tak ten bude zakázaný. No, podle nějaký vyhlášky. Tak třeba. Kterou asi kdo to píše? No to nějaká komise to píše. Při ministerstvu zdravotnictví. Mně říkal jeden člověk, který pracuje někde v parlamentu, že tam chodí návrhy zákonů a on říkal, já mám pocit, že to píšou nějací tvorové, kteří nenávidí lidi. To jsou samý jako postihy, pokuty, furt jako takový nějaký, že někdo rovnou už je tam presumce nějakého jako provinění, že ten člověk je takový nesvéprávný blbeček jako v podstatě a je potřeba ho tak jako držet pěkně na úzdě pomocí těch dobrých správných stimulů. To je fascinující. A u těch porodů, no dobrý, tak aby jsme se zběžně nad tím jako nepozastavovali. Je to prostě běh na dlouhou trať, jak se říká, a zatímco se doktoru Odentovi nakonec podařilo vědecky prokázat, že dítě patří k matce, tak možná za nějakých pár set let věda prokáže, že je dobré ten lotosový porod teda praktikovat, protože je nejklidnější, nejbezpečnější, nejšetrnější,
dítě tam udržuje svoji sílu, matka udržuje svoji kompetenci, dítě necháme, aby se došplhalo k bradavce samo a přisálo se. Teď mi někdo vyprávěl, že nějaká doktorka vykládala, měla někde přednášku a o porodnictví, o novorozenětech a byla tam nějaká kamarádka moje a ta říkala, prosím vás, ten Dušek vykládá, že dítě se doplazí samo k bradavce, ten novorozeně, je to pravda? Dokonce se tomu říká crawling. No, je to pravda, paní doktorko? No, je to pravda, no. No. Dokonce to dítě dokáže najít tu bradavku po čichu, protože ta bradavka specificky voní. A když to necháme to dítě, aby to udělalo, tak ono získává svoji první sílu, pocit jistoty, bezpečí, najde to, co potřebuje, je to tam. Je to tam. To je fascinující přece, nádherný. Je to tam. Já myslím, že tam ještě může probíhat i fenomén kolektivního traumatu, protože to víme, že kolektivní trauma je velmi mocná, mocný hybatel a pokud se narodí dostatečné množství dětí traumatizovaně a dorostou z nich potom dospělí a ty jsou třeba úředníci nebo lékaři, nebo tak nějakým způsobem dochází k přenosu traumatu do další jako generace, nebo to znamená, to víme, že dítě, který vyrostlo v rodině, kde bylo domácí násilí, má tendenci páchat domácí násilí. A tady to vypadá, že jsme všichni nějak se narodili, jak tady sedíme, což byl pravděpodobně porod s nějakým traumatem. A tohle trauma máme tendenci udržovat při životě různými prostředky, různými cestami. A to je zajímavé. No, ono se dokonce, existuje taková hypotéza, že ten industriální porod, tak jak jsme ho vymysleli v těch 50. letech, tak že to mělo svůj účelnost, že to nebyla vlastně jakoby chyba, protože člověk, který se narodí a je separovaný a nedostane se mu tady toho klidného příchodu na svět, tak má tendenci právě k tomu většímu tonusu, k tomu vyššímu kortizolu a podává větší výkon. A to jsme se dostali na začátek naší debaty. Tím pádem má vyšší bazální stres, on má sice pak i víc chorob, ale zároveň v tom středním věku má tendenci podávat vyšší výkon. Strach z nedostatku. Tak. Ta orální nějaká fáze, že jo, potom vzniká, která prostě nás žene k tomu uspokojování těch potřeb, takže i ty lidi víc konzumují, víc, aby uspokojili pořád nějaký motor, který je žené prostě dál a víc. A na tom je i založený ten princip postmoderní, nebo kapitalismu, růstu. Celý ta filozofie toho růstu, tak se dá vysvětlit i vlastně kvalitou porodnictví, nebo tou filozofií porodnictví, kterou jsme nastavili. Hopla. To je hezký. Máte nějakou otázku? Než přejdeme k tématu epigenetiky a skrytých a mikrochimerismu. Mikrochimerismu. Má někdo něco? Takhle k tomu, co povídáme? Možná bych, jako já, jestli můžu... Jo, vy jste dala. Takové svědectví jako taky pozitivní, ať jen to nebudeme negativně, tak pozitivní svědectví z ordinace přímo paní doktorky, kdy já jsem chodila k paní doktorce další dobu a přišel čas, kdy jsem chtěla mít miminko a věděla jsem, že nemám právě danou menstruaci, že to asi nebude úplně jednoduché a můj gynekolog, protože jsem z Brna, takže jsem normálně chodila k doktorovi v Brně, mě řekl, no vy máte policistická ovária, s váma to bude těžký, to vy asi jako to otěhotnění to moc nevidím, leda, že by váš partner byl tedy jako extra zdravý, jako tak měl extrémně dobré spermie, tak tam bych to jako viděl trošku nadějně, tak ho poslal na test, to teda absolvoval a pamatuju se, jak mě volal pan gynekolog a říkal, tak to dopadlo úplně mizerně a vy dva spolu teda rozhodně nikdy mít miminko nebudete. Jo, takhle to řekl. No. To já miluji vždycky. Vy dva spolu. Vložený program. Přesně tak. A vy dva vůbec. To musím dřív říkala uhranutí. Tak. Já tomu říkám zakletí. No, to samozřejmě já jsem se úplně rozbrečila, že jo. Teďka si měla tu vize, že budu mít velkou rodinu, že jo. Vždycky jsem chtěla děťátko a teďka teda mi to takhle oznámil. A já jsem se obrátila znovu na paní doktorku, přijela jsem za ní do Prahy. Teď jsem tam všechno brečela, všechno jsem to řekla, že jo, teď je úplně stažená, úzkostná, vystresovaná, že nikdy nebudu mít rodinu a to je strašný. A paní doktorka se tak na mě dívala, byl tam samozřejmě jako víc faktorů, to jsme spolu probírali, ale vlastně to nejzásadnější, je to úplně klíčový a to, o čem se tady vlastně bavíme, a co pro mě podle mě bylo, že ona mě říkala, podívejte se, vy jste úplně normální, mladá, zdravá ženská. Vy určitě budete mít hodně velkou rodinu. A určitě tady s tímhle partnerem. Úplně se to vykašlete.
už za mnou nechoďte, prosím vás, hlavně, protože to je jako signál. Vy jste v pořádku. To je signál pro to tělo, že navštěvujete doktora, že hledáte pomoc, tak to je vlastně signál pro to tělo, že jste nemocná, že potřebujete tu pomoc. A vy za mnou nechoďte k žádným doktorovi, nic neberte a určitě to bude v pohodě. A já jsem do měsíce otěhotněla. A mám teďka druhou holčičku malou. Ale bylo tam teda samozřejmě těch faktorů víc, co to podle mě ovlivnilo, ale tohle, když jsem to slyšela, vlastně jsem si říkala, že jsem tak to člověka uklidnilo. Mně se tak ulevilo, kdyby se mi spadlo 20 kilo kamenu a já jsem odcházela úplně, jsem se vznášela a říkám, to všechno je v pohodě. To bylo tenkrát, já si to na to pamatuju, na to setkání, protože já jsem tam cítila tu citlivost. Někdy ty ženy, třeba právě, když mají hormonální poruchu, nebo tak tam, jako kdyby tam byla jiná frekvence. A u vás já jsem cítila, že tam je ta otevřenost, že tam je ta emocionalita vysoká. A to mě jako opravňovalo k tomu to takhle říct. Ne, vždycky si to troufnu, teda říct ordinaci. Ale tady to jsem cítila, že to je prostě, že tam je ta živost vnitřní. Že tam je, jakoby je to teplo vnitřní. No, a je to. Tak to je jedna zpráva. Tak děkuju. Tak pomalinku přejdeme k těm skrytým věcem, že my jsme si tak povídali nedávno a tam vzniklo to, že jsme si říkali, sejdeme se na tu dušika. Protože jsme se bavili o takových těch neuvěřitelně napínavých případech, kdy v naší DNA právě je něco jiného vlastně, než ten člověk jenom. Jak bychom si mysleli, tam je nakódovaný ten člověk, že jo, a to jsme my. A ono se jenom ukazuje, a bavili jsme se o naprosto fascinujícím případu v Anglii, to myslím bylo, který rozjel takový zkoumání, protože došlo k tomu, že tatínek si nechal udělat testy, taky nevím proč, ale chtěl vědět to otcovství, v manželství teda počatý dítě, a vyšlo to, že on není tatínek toho dítěte. A on se velmi rozlobil na tu maminku, na tu manželku, že teda mu byla nevěrná, že to takhle nejde. Ale ona trvala na tom, že on je její jediný sexuální partner a že prostě to je jeho dítě. Ale testy jasně říkaly, odborné testy, prokazovaly, že on není otcem. A až se toho zmocnil nějaký genetik, který ho to začal zajímat a tak dlouho to zkoumal, až zjistil, že tento muž, když byl v bříšku u maminky, tak měl dvojče. A to dvojče se nevyvinulo a on ho vstřebal, což je docela prý i častý případ toho vstřebaného dvojčete. Tudíž on, tenhle ten pán, měl v sobě genetický materiál taky svého bratra. A ten bratr se stal otcem toho dítěte. Takže otcem dítěte byl strýček, jakoby. Vstřebaný strýček. To samozřejmě je ohromně, rozumíte, to je, okamžitě cítíte, jak píšou detektivky lidi, že jo? Jak ti autoři začnou rozvíjet tyhle příběhy, jak to teda je s tím genetickým testem, kde, co tam vlastně zjišťujeme, a on to byl brácha toho táty. Tady to je fenomén, kterým se říká mikrochimerismus, a ten otevřel teda teď novou kapitolu v reprodukční medicíně, který zjišťujeme, že ty staré pověry, který měl třeba náboženský charakter, tak najednou se ukazuje, že to má nějaký reálný základ. A ukazuje se, že mikrochimerismus je v podstatě jakoby vniknutí DNA do organismu skrze nějakým způsobem. Tady bylo zmíněno, že to může být třeba cestou zaniklého dvojčete. Při početí mohlo vzniknout dvojče, které se střebalo. Ale zdá se, že ten mikrochimerismus je daleko delikátnější. Ukazuje se, že třeba může stopa DNA zůstat v ženě i při početí, které se pak nezrealizovalo. To znamená, že přišla na interrupci anebo potratila. Dokonce se ukazuje, že někdy i sperma může nějakým způsobem ovlivnit, to nějaká stopa DNA může zůstat v těle ženy. A ne, že může, ale velmi často se to děje. Takže třeba některé civilizace nebo některé kultury velmi dbaly na to, s kým prvním bude mít ta žena pohlavní styk. Dokonce se jako pro ně to bylo jako úplně nejdůležitější a nejklíčovější, dokonce důležitější než to, s kým ta žena pak skutečně počne to dítě. Ta iniciace, tento koitarche, ten první pohlavní styk, se ukazuje, že právě z toho pohledu mikrochimerismu je asi zřejmě mnohem důležitější, než jsme si mysleli. A že to, jak dneska někdy že dívky přicházejí o panenství, že to je s nějakým na diskotéce
anonymně někde na WC, že to asi není úplně opravdu to nejšťastnější, jak se svým tělem zacházíme. No tenhle mikrochimerismus byl pak třeba popsán ještě i u ženy, u které se ukázalo, že má jeden vaječník s jiným DNA ten, než druhý, že má dva vaječníky a vlastně i to vajíčko, že vyráběla vajíčka s dvěmi různými sadami DNA. No, to jsou věci, které si myslím, že ještě postupně teď jsme ve fázi, kdy budeme odkrývat další a další vrstvy a bude se ukazovat, že ta středověká, renesanční a barokní medicína nebyla tak hloupá a tak zaostala, jak jsme si doteď mysleli, ale že řada věcí vlastně měla nějaký reálný podklad. Třeba se ukazuje i to, že proč byly čarodějnické procesy s těmi porodními bábami, většinou hodně čarodějnic byly porodní báby zároveň, protože měli blízko k přírodě a uměli vyrábět různé bylinné lektvary, které usnadňovaly porod, ale oni samozřejmě taky často zbavovali žen třeba plodu, anebo je ošetřovali, když potratili a oni z těch embryonálních zbytků vyráběli nějaké elixíry a to byl předmětem toho, proč pak jednu dobu po těch bábách šli a proč je teda i pak upalovali při těch procesech ve Velkých Losinách a na Jesenicku. Z pohledu konvenční medicíny bychom řekli, že to je nějaká úplně jako pohádka, že jo, kdy někde z embryí prostě nebo z nenarozených dětí tam vaří někde nějaké lektvary, ale poté, co jsme zjistili, že existují kmenové buňky a ty nejúčinnější kmenové buňky jsou ty embryonální, tak oni vlastně pracovali s kmenovými buňkami už někdy teda v 16. století, kdy se tahle znalost pak na nějakých několik set let zapomněla a teď jí velkou slávou teda objevujeme. Mikrochimerismus. To je ten Helenin zájem o historii. Já jsem si jednou ptal, jestli si myslí, že existoval jednorožec. Protože vždycky si všimnete, že nějaká taková móda u dětí se objeví třeba před časem, před lety, to byla Atlantida. Objevila se Atlantida, hodně dětí mluvilo o Atlantidě, šokovali svoje rodiče tím, jak s jakou samozřejmostí se bavili o Atlantidě. Některé z těch dětí měly jakoby znalosti z Atlantidy, ale bylo to taková vlna. A pak se zase objevil jednorožec, takový ty hračky, všechny holčičky mají jednorožce doma. Jo, když to byl koníček, byl to koník, kůň, ten byl oblíbený, teďka je jednorožec. A ten jednorožec je takový zvláštní tvor, protože se tak o něm jako píše, kreslí se to, vypadá to, jako by to existovalo, ale zároveň nějak nikdo moc nepotkal toho jednorožce, i když někde údajně je nějaká kůže, která jako je teda z jednorožce. Tak jsem se tak ptal Heleny, že vím, že bádá v historických tedy oblastech. A tam jsme se dostali na tu syfilídu a to bylo teda úžasný. No, ty jsi říkala, že ten roh toho jednorožce. Ty jsi tehdy řekla, že je možný, že on vyhynul, protože byla ta ohromná epidemie syfilídy a roh jednorožce a prášek z toho rohu byl považován za lék na syfilídu, na syfilis. Tak možná poprosím, tam mám jeden slide na syfilis, jestli můžeme jít dál. Jo, projeďte to, protože já si nepamatuju, který slide to je. Rozkákej to, ať vidíme, co tam Helena tak má. Tohle je práky pěkně. Tohle to je možná ještě... Tohle to je pro mě bylo... Ještě možná vojedu dál, to možná projedu všechno. Tohle je, když já jsem začala pracovat, tak jsem byla zmatená tím, jak neustále se objevovaly v knihkupectví nejrůznější knížky. To jsou knížky, samozřejmě poznáváte staršího typu z těch 90. let, ale najednou se objevovalo reiki, najednou prostě alternativní medicína, čínská medicína. Ty to ke mně chodilo a já jsem z toho měla zmatek a nechápala jsem, co to dohromady jako je a proč je takový konflikt mezi konvenční a alternativní medicínou. A to byl taky takový ten první impuls, proč jsem začala se zajímat o historii dál. Pak ke mně chodilo neustále pořád nějaké neošamanství, protože bydlím na Vyšehradě, takže já jsem tam chodila na procházky a tam pořád někdo šamanil. A já jsem si říkala, co to je za podivíny, co tady takhle v kruzích jako bubnují a začala jsem zkoumat ten fenomén neošamanství. Pak jsem narazila na jednu maminku, která má dítě autistické a ona mi vyprávěla o dokumentárním filmu, kterou natočila nějaká americká psycholožka, která měla autistické
autistické dítě a vydala se do Ulaanbaataru a hledala nějakého šamana někde v poušti a věřila, že to ten šaman vyléčí to její autistické dítě. A tím jsem já zjistila, že pořád ještě existují ti nějakí původní šamani, kteří jsou někde schovaní, někde ztracení, někde mezi Čínou a Ruskem. A takhle se mi to začalo postupně spojovat. Ukázalo se, to jsou fotky těch různých šamanů z různých, myslím, že tohle jsou zrovna ty mongolští šamani, za kterými ona, které jela hledat s tím autistickým dítem, tohle jsou různé staré fotky, dál. A začala jsem si říkat, proč tolik lidí vlastně má ideologický chaos, že nevíme vlastně, kam patříme, co je vlastně, proč je tolik různých názorů. Tady vidíte, že sem patří i mentální anorexie, to znamená různé podléhání nějakým svodům, úplně to maniakální vydělávání peněz, maniakální cvičení. Různé to tetování, takové ty neošamanské vlastně, neošamanství jsou i párty, takové ty prostě, kdy pod vlivem extáze a různých amfetamínů lidi vlastně zažívají trans, který si dříve lidi vyrábili při šamanských obřadech. Ještě dál, tohle můžeme přeskočit. Proč jsme ztratili to napojení na ten vyšší organismus, tak to myslím, že hezky kontrastuje s těmi bagry na poušti. Proč vlastně my si vybíráme k místo k životu, které by si jiná zvířata vlastně nevybrala? Proč žijeme v místech někde v paneláku, někde kolem nějakých dálnic, kde projede 10 000 aut, když normální živočichové si vždycky vybírají spíš hezká místa k životu? Dál. Protože bydlím na tom Vyšehradu, tak tam jsem se začala zajímat, jakým způsobem vlastně fungovaly kultury předkřesťanské, protože dějiny Vyšehradu se píšou tedy až s nástupem, s příchodem křesťanství. A tam, když jsem se obrátila, začala jsem chodit na přednášky archeologické, tak jsem se dozvěděla, že na Vyšehradě nikdy nikdo nebyl před křesťany. Že tam je takzvaný hiatus archeologicus, že na Vyšehradě vůbec žádné nálezy staroslovanské, takové ty, co kam odkazuje ta mytologie o Libuši a jejich sestrách a nic. Vyšehrad empty place. Nikdo nikdy tam nebyl. Jak ten hiatus trvá dlouho? Ten hiatus trvá celé, vlastně od roku, první jakoby známky osídlení Vyšehradu jsou nejdříve z nějakého 9., ale spíše 10. století. A nejstarší, nebo tam pak není nic, a pak je tam knovíská kultura, což je minus 3800 let, a pak tam našli, myslím, meč ještě 2500 let. A mezi tím nic? A mezi tím nic, to znamená 3500 let tam nikdo nebyl. Dál. To je dobrý. To jsou ještě fotky šamanů, který, no a samozřejmě já jsem si kladla otázku, když tam teda nejsou žádné stavby, žádné střepy, co to vlastně bylo, když ten Vyšehrad v mytologii je tak nejdůležitější místo. A samozřejmě je to vyvýšené místo, velmi důležité místo, protože z Vyšehradu je nádherný výhled na jih, proti proudu Vltavy, je tam vidět na pražský, jako na toho delfína, kde později vznikl Pražský hrad. Je to strategicky prostě geniální místo. Nemyslím si, že by ho opomenuli. A napadlo mě, že jediné možné vysvětlení je, že to bylo místo rituální, že to byl posvátný háj, protože všichni tyhle ti staří, ty staré náboženské systémy vlastně pracovaly tak, že se léčení, ale nejenom léčení, ale veškeré předávání duší, to znamená umírání a rození, ta tvoje porodnice, byla zřejmě na Vyšehradě. Protože tam zřejmě byl ten posvátný háj, kam chodili ženy rodit, aby ta duše mohla přijít. Chodili tam lidi umírat, aby se ta duše mohla uvolnit. Taky se tam soudilo, takže na Vyšehradě byl nejvyšší soud, porodnice, hospic a ještě se tam, ještě něco, policie možná tam byla taková lokální, stará. Dál ještě obrázek. Tohle je vlastně nejstarší známý kouzelník, šaman z území Čech, z Pavlověnský kouzelník u Mikulova.
který byl nalezený. Tohle jsou krásné obrázky brněnského ilustrátora, jmenuje se Baba, který se snažil rekonstruovat, jak ten šaman vypadal, a není to moc odlišné od těch mongolských šamanů. Vidíte, že má ty pektorály, to je na krku, to byl důležitý, měl buben, to víme, že ten starý pavlověnský kouzelník měl buben a pracoval s atributy smrti, to znamená, že se vždycky tam našli pohřebiště v místě, kde ten šaman byl. Existují nálezy mušliček, co se v Čechách samozřejmě mořských mušliček, kde se tady vzali u Mikulova mořské mušličky dál. Další hrob se našel u Brna, vlastně tam, jak je Bičí skála, to je trošku mladší, 23 tisíc let, a zase to vypadá úplně stejně. Vždycky tam je buben, vždycky jsou tam ty pektorály, to jsou ty kulaté nějaké s mušličkami, z nějakého důvodu, který neznám, měly ty pektorály a léčili pomocí zřejmě alikvotních tónů. Takže my dneska s velkou slávou objevujeme něco, co možná někde epigeneticky si pamatujeme. Dál. To je jenom, bych to řekla, kontrast, jak vypadá ideální žena. Tohle to samozřejmě věstonická Venuše je nějakých 25 tisíc let. A jak si představujeme my dneska tělo ideální ženy. Dál. Jo, nemocnice, hospice, porodnice, kostel a soud, to bylo dohromady. A to všechno pravděpodobně byl Vyšehrad. Dál. No a tohle je můj oblíbený obraz, kde je Ježíš mezi lékaři, mezi doktory. A Albrecht Dürer to znázornil tak, že Ježíš Kristus je vlastně téměř dítě, je to jako mladík s tou nevinnou energií. A ti lékaři, kteří mají ty knihy, to znamená čerpají to svoje vědění už tím kognitivním způsobem, tak jak to mám i já, jak to dělám, jak je nastavená medicína, tak jsou zobrazeni jako vlastně takový nesympatičtí, nepříjemní lidé. Dál. Šíření křesťanství, tohle je obraz nějakého poustevníka, který je ještě porostlý srstí a žije v nějaké jeskyně, to znamená nějaký pozůstatek vlastně, kde lidi hledali vyšší úrovně vědomí, bylo vždycky někde v přírodě a někde v osamělosti. Dál. Samozřejmě, že ten původní pohanský bůh, který vždycky měl parohy, byl to jelen jako posvátné zvíře lesa, tak se pravděpodobně stotožnilo s ďáblem. Tady se mi líbí tenhle obraz, kdy ďábel má parušky. Jo, nemá rohy, tak jako klasické, ale má parušky. Dál. A začíná první regulace plodnosti. To je mimo manželské, že jo, to znamená, tady vlastně poprvé dochází k industrializaci, regulaci plodnosti, kdy se tady nereguluje plodnost jako taková, ale reguluje se sexualita. Takže celé křesťanství už je první regulace sexuality, ale sexualita a plodnost, to je prostě, jsou dvě součásti téhož. Dál, tohle můžeme přeskočit. Aneška Česká je jako první vlastně nemocnice, už ne v tom typu posvátného háje, ale už to v klasické budovy, tak vidíte, že teprve vlastně v roce 1232 je založen první kamenný objekt, který sloužil jako nemocnice z dnešního pohledu. A ona vlastně je klasická psychosomatická lékařka, bychom řekli. To znamená, vždycky je první se léčí duše, a teprve, když je vráceno duchovní zdraví, tak teprve potom se pečuje o tělo. Protože my děláme úplně přesně obráceně. A nejenom, že to děláme obráceně, ale když je nemocný pacient v nemocnici, tak my se ptáme jenom, jako má teplotu, jako má tepovou frekvenci, jestli nemá arytmii, jestli něco, jako má laboratoř, ale prakticky nikdy se ho nezeptáme, jak se cítíte jinak než tělesně. Já když jsem byl za tátou, jenom to ti řeknu, v takový nejmenovaný tady nemocnici, on byl po operaci, tak mě zaujalo, že oni, tam ti pacienti v té místnosti leželi tak v postelích, že okno do parku bylo za nima. Oni ho neviděli. Oni leželi tak, že koukali na zeď. A nad nima byl monitor, kde pozorovali lékaři ten stav. A ten doktor, když šel kolem toho pacienta, tak se nedíval na něj, ale na ten monitor. A na základě toho řekl třeba, tady zvýšit tuhle dávku, sestro,
nebo snížit. No, no, no. On vůbec se nedíval ani už na toho člověka. Který to tam, a já jsem se ptal, proč tady ležejí ty lidi zády k tomu oknu, když by mohli aspoň koukat ven na ty stromy. A oni mi řekli, to je taky dobrá věta, no na to nějak nikdo nemyslel a ono se to už takhle udělalo s těma monitorama, tak teďka už to nejde. To je taky dobrý, ne? No. No nic, tak taková vsuvka, jo. No, no, no. Tady takže pan Novák, to CRP 125, no tak to je klasika. Ale ještě pan Novák je dobrý, to už je rovnou to střevo, ne? Nebo takhle. Ještě dál. Tak a tady tohle už mě začíná zajímat, protože se ukazuje, že v době Keltů, kdy tedy ti lékaři vlastně byli druidi, což byli zároveň tedy šamani a zároveň měli tu náboženskou roli, tak se ukazuje, my jsme si mysleli, že s tím, jak odešli Kelti, což se plus minus je nějaký rok nula nebo těsně minus 50 třeba, takže zmizeli. A teďko najednou se ukazuje, že to takhle není a že ti druidi tady zůstali s námi. Takže můžeme najít potomky pohanského boha na Karlově mostě, ono to není moc dobře vidět, ale když půjdete po Karlově mostě, tak tam najdete jelena, boha lesa, na Karlově mostě mezi světci. A to znamená, někde oni tady i v té symbolice zůstali zakomponováni. Dál. A tohle je skvělá fotka, že i na počátku 20. století vidíte, že ty druidi neustále vlastně v té společnosti nějakým způsobem fungovaly, zejména teda v Anglii a v Irsku. A ještě dál. A podívejte se, to je špatně. Winston Churchill za mladá v roce 1908 byl přijat, slavnostně byl instalován do druidské společnosti. Takže Winston Churchill byl druidem. To mě třeba šokovalo. Winston Churchill, který byl druidem, který rozhodl druhou světovou válku, tak byl druidem. Tak dál ještě. A ještě dál, my chceme tu syfilis a jsme u syfilis. Tak, tvojí syfilis, oblíbené syfilis. Tak tady, kdo poznáte, co tam, kdo to je, tady ta paní? Za odměnu můžete dostat prášek z rohu jednorožce. Tak tady to je, tohle to je královna Alžběta, všichni ji známe z filmu, kde ji hrála Kate Blanchettová jako krásnou, ale tohle to už je ve věku, kdy už ta syfilis zřejmě vykonala svou práci. Je to taková nejslavnější pacientka, nakažená syfilis, ačkoliv byla pana, že oficiálně tak víme dneska, že nebyla, ale nikdy se neprovdala a neměla děti z toho důvodu, protože se zřejmě mládí syfilis nakazila. A syfilis se u žen projevovala tak, že oni měli boláky na obličeji, tím pádem používali velmi silnou vrstvu make-upu, proto ona na těch obrazech vždycky je s tím bílým obličejem té bělky, aby se zakryly vlastně ty boláky. A přišly o vlasy, takže tohle syfilis je vysvětlení, proč pak vznikla celá ta móda paruk, která se tak rozvinula, pak ještě za Ludvíka 14. Takže oni vlastně byli plešaté, ve věku už 50 byli prakticky plešaté. A zrovna královna Alžběta se proslavila tím, že zaplatila, protože ten účet se dochoval, takže my víme, kolik stál ten prášek z rohu jednorožce a zaplatila, teď já si to nepamatuju, to číslo, ale byla to částka, která byla to cena třeba 2-3 panství, těch anglických panství, bylo to opravdu velké peníze. I v Čechách víme, že Rudolf II. Si opatřil roh jednorožce a taky za to zaplatil dardu a tady možná i najdeme počátky nějakých protižidovských pogromů, protože ti, co s tím kšeftovali, tak to byli Židé, protože Židé migrovali a oni přiváželi vlastně do Čech ten lék, o kterém jediném se věřilo, že dokáže vyléčit syfilis. A odkud se vzala ta syfilis? No a syfilis, protože jsme v době renesance, tak víme, že to souvisí s objevením Ameriky. My přesně nevíme, v kterém roce se syfilis dostala do Čech, ani existují i názory, že i tahle teorie není úplně 100%, ale zdá se nejpravděpodobnější. A zdá se, že když přijížděli španělští kolonizátoři do Latinské Ameriky, tak došlo první mikrobiální globalizace,
globalizaci, která v současné době vrcholí, ale tohle byl její začátek, tak tahle první mikrobiální globalizace proběhla tak, že oni přivezli černé neštovice a Indiánům jako dárek nevyžádaný a Indiáni naopak poslali do Evropy Treponemu pallidum, což je bakterie, která způsobuje syfilis a údajně nebo ukazuje se jako nejpravděpodobnější je, že tahle nákaza byla původně zoofilní, nebo byla to zvířecí nákaza, podobně jako HIV virus a pohlavním stykem s lamou se přenesla na člověka a transportovala se do Evropy. A protože Neapol patřila v té době Španělům a vypukla válka, Francie se snažila obsadit Neapol, tak námořníci které z té konkvisty tak byli povoláni do Neapole, aby pomohli k obraně proti Francouzům. A tím pádem oni vlastně infikovali asi všechny prostitutky ve městě a ti Francouzi pak, když se vraceli zpátky, tak přivezli Treponemu pěkně sebou do Francie. A od té doby vlastně se vžil název francouzská nemoc, protože vlastně první opravdu rozměr epidemie vznikl pak ve Francii. No ale postupně se syfilis teda šířila po celé Evropě, až s nějakým zpožděním několik desítek let teda doputovala až do Čech a tady úspěšně vyhubila několik rodů. Asi nejznámější jsou Rožumberkové. No a tohle celé moje zajímání se o syfilis vzniklo tak, že já sedím takhle doma na zahradě a koukám takhle ze zahrady na kapucínskou hrobku, na kapucínský klášter v Roudnici nad Labem. A v Roudnici nad Labem je kapucínská klášter, kde je do dnešního dne pochovaná Polixena z Lobkovic. A Polixena z Lobkovic je velmi interesantní žena, kterou milují historici, protože se zachoval její portrét, kde je zobrazená jako velmi krásná mladá žena. A ona si se provdala ve věku asi 18 let za Viléma z Rožumberka, který už v té době byl přes 50 a neměl děti a byl už třikrát ženatý a všechny jeho manželky zemřely velmi krátce po svatbě. A její matka, která měla 22 dětí, to znamená v té době opravdu ty šlechtici šli na kvantitu, nikoliv na kvalitu, bylo potřeba mít hodně dětí, aby prostě aspoň jednou to vyšlo, tak zemřel tady ten tatínek Polixeny a vdova zjistila, že má jenom dluhy a tak prodala tady tu mladinkou Polixenu tady tomu největšímu boháčovi českýmu. Ten Vilém z Rožumberka byl v té době jednoznačně nejbohatší člověk na území Čech. A ona šla na smrt v uvozovkách a ta maminka, aby ji ochránila, tak ji vyžádala od Terezie z Ávily pražské jezulátko. Takže do dnešního dne se můžeme chodit dívat v Karmelické ulici, tady kousek odsud na pražské jezulátko, ale příběh pražského jezulátka je tento. Že Polixena dostala pražské jezulátko a dostala jednoduché zadání. Holka, musíš to umodlit. Musíš to umodlit. Takže ona se denně modlila k tomu jezulátku, aby ji ochraňovalo, aby nezemřela a fungovalo to, protože skutečně nezemřela. A syfilis se teda nakazila. Vilém pět let po svatbě zemřel na syfilis, dneska víme, že to byla syfilis, a ona zůstala neplodná, protože syfilis samozřejmě způsobovala neplodnost. A jenomže teď se ukázalo, že je potřeba, aby se provdala, protože Vilém z Rožumberka a jeho bratr Petr Vok, který zřejmě byl taky nakažený, protože taky zemřel bezdětný, tak ji nechali panství Roudnice nad Labem a bylo potřeba, aby nějakého následovníka měla. Takže nakonec se teda provdala za Zdeňka Lobkovice a léčila se mnoho let s neplodností a já, protože teda léčím neplodnost, tak tenhle příběh mě velmi zajímal a vlastně studovala jsem všechno možné, jak se ona léčila, protože ten její příběh léčby neplodnosti je završený happy endem, kdy ve svých 42 letech teda skutečně teda přivedla na svět své první a poslední dítě. A tím teda zachránila rod Lobkoviců, který se pak stal jedním z nejbohatších později a velmi prosperujícím. Ale ten příběh syfilis je takhle zásadní pro renesanční Čechy a nejenom pro renesanční Čechy. A stojí i za
za příběhem Rudolfa II., který taky se nakazil syfilis, a celý ten habsburský rod vlastně kvůli tomu vymřel, takže pak musel přijít Ferdinand IV., aby to teda převzal, tady tu habsburskou dynastii. Tak to je historie syfilis ve zkratce. Mně se na tom líbí to, že prostě nemusíte jako chodit nikam daleko, stačí jít opravdu, zůstat v místě, kde bydlíte, a jenom se zajímat o to, co tam v tom místě, kde žijete, vlastně se děje, a vždycky tam nějaký neuvěřitelný příběh najdete. Hmm. Tak, máte nějakou otázku na dvojitou doktorku? Tam je ruka. Já jsem se chtěla vybat, čím se vylečil teda. Ona měla několik lékařů, zkoušela i roh s jednorožce, takže my nevíme úplně přesně čím, ale je tam určitě je ta velká složka té víry. Ona ještě měla babičku, která vlastně se kamarádila s takovými, no, nebudu zabíhat do detailu. Určitě těch věcí, které vyzkoušela v životě, bylo více. Koupila kvůli tomu panství bílina, protože tam byly ty bílinské kyselky. Její lékař, který ji pak léčil nejdelší dobu, byl Borborius, který ale bohužel pak, když pak byla bitva na Bílé hoře, protože byl protestant, tak ho vyhnali a zkonfiskovali mu majetek, a on odešel s Janem Amosem Komenským někam do Polska, ale Polixeně se podařilo, že koupila knihovnu tady toho lékaře, tady toho Borboriose, a je pravděpodobné, že ona sama jednak to studovala vlastně celou tu medicínu, takže se stala takovou jakoby nediplomovanou odbornicí na syfilis, a sama taky elaborovala, protože v Roudnici nad Labem, což byl původně hrad, tak byla alchymistická laboratoř. A i Wilhelm z Rožumberka ji tam zachoval, protože měl rád alchymisty, a dokonce i několik velmi slavných alchymistů v té Roudnici bylo. Takže ona obnovila tady tu alchymistickou laboratoř a vyrábila si sama léky. A my přesně nevíme, existuje knížka, kterou sepsala, kterou marně scháním, ale ještě se mi nepodařilo sehnat. Ale je pravděpodobné, že to je kombinace nějaké životosprávy. Hodně tam velkou roli hrajou ty prameny, ty bílinské kyselky. Ty tam pořád jsou zmiňovány opakovaně. Ta víra, o které jsme mluvili na začátku úplně, ona opravdu pevně věřila, že to nakonec dobře dopadne a že se uzdraví a že to dítě bude mít. Někdo? Ano? Jak se to způsobuje neplodnost? Tak je to pohlavně přenosná choroba. Nějakým způsobem, jak funguje, jako je na úrovni vaječníku nebo dělohy, to nevím, ale vznikne ulcus durum, což je vřet, tvrdý vřet, který se u žen dělá na úrovni pochvy, a je pravděpodobné, že ta treponema, prostě to je docela velká bakterie, to není nějaký maličký virus, tak způsobí zánět, a jakmile se udělá ženě zánět v místě rodidel, tak samozřejmě se tam udělají srůsty, takže si myslím, že ta neplodnost vznikala tak, že prostě tam byla neprůchodnost vejcovodů a prostě byla tam ta zánětlivě změněná děloha. Někdo? Já bych se tě... Jo? Pardon? Ta jo, já vás neviděl. Ano. Já jsem se setkala s názorem, to je teda zpátky na první polovině, kdy jsme se bavili i o menstruacích, že je vlastně v dnešní době takový nepřirozený mnoho let menstruovat, a že vlastně v dřívějších dobách ty ženy byly nebo stále těhotné, takže taky nemenstruovaly, a že vlastně to je pro ten organismus jako nezdravý. Tenhle názor znám, ten je jako někdy až notoricky jako opakovaný, ale já si myslím, že určitě mezi vámi bude mnoho žen, které prostě celý život menstruují a jsou docela zdravé, což třeba je i můj příklad. Byla jsem jenom 3x těhotná, takže z většinu svého života jsem menstruovala,
a nepřipadá mi, že bych tím nějak trpěla. Teda. Je pravda, že když si vezmeme tu... Není to takový mužský pohled? Tu Marie Mandrich de Lara, což je ta maminka Polixeny, tak je pravděpodobné, že ta prakticky skoro nikdy nemenstruovala, protože ještě v té době vlastně byly kojné, to znamená, ona porodila dítě a aby mohla znova otěhotnět, tak dítě odstavila, kojila kojná, aby mohla, protože ona rodila opravdu každý rok jedno dítě. Což samozřejmě žena, která kojí, tak fyziologicky, ještě dneska už to tak nefunguje, ale dříve to opravdu tak fungovalo, že tři roky, někdy čtyři roky vlastně nemenstruovala. Takže je to pravda, že ženy menstruovaly méně, to je pravda, ale já myslím, že těch žen, které normálně menstruují celý život, je hodně a rozhodně to na ně žádný negativní vliv to nemá. Menstruace je jakýsi přepadový ventil krevního oběhu. Když se zkoumá složení menstruační krve, tak se ukazuje, že to není úplně stejné složení, jako má venózní krev, když vám berou krev, že ta krev je kyselejší a funguje to vlastně jako jakýsi čistič, jako děloha vlastně pomáhá detoxikaci organismu, pomáhá samozřejmě ledvinám, které by to jinak museli tahnout sami, takže se ukazuje, že ženy, které pravidelně a spontánně menstruují, tak mají menší tendenci k tomu, aby měly nějaké záněty, a to nejenom gynekologické, ale třeba střevní záněty v břišní. To znamená, je to takový, jak bych to řekla, jakoby, jako mě, z mého pohledu, nevím úplně, jak bych to popsala, děloha se zdá, že má schopnost přeměnit tu venózní krev, obohatit ji o ty kyselé metabolity, kterých se to tělo potřebuje zbavit. Takže z mého pohledu zdravý menstruační cyklus je zdravý. Tečka. Možná to bude časem i vědecky dokázáno. Někdo? Já jsem chtěl, totiž, jak se Stejka tady několikrát zmínila o vodě, o těch pramenech, tak jsem se tě chtěl zeptat na tvůj vztah k vodě. K vodě jako nositelce života, k čisté vodě, očistné vodě, očišťující vodě. Jak vnímáš vůbec jakoby náš vztah k vodě? No, to je teď velké téma voda, protože žili jsme v komfortu a to myslím, že to byl opravdu mimořádný komfort, který jsme měli, že nám z kohoutku tekla kvalitní pitná voda a takhle nám to i bylo předkládáno. Já jsem, když jsem hledala na internetu něco o vodě, tak jsem ještě našla, že dokonce ještě v roce 2017 tam někdo psal, že máme absolutně nejkvalitnější pitnou vodu, všechny parametry super, prostě Česká republika jednička v kvalitě pitné vody. A tady o ten komfort jsme bohužel se zdá přišli a je mi to hrozně líto, protože ta bolest, která tady byla naznačena, to, že opravdu, když žena zjistí, že je popřeno její úplně bytostné právo na to mít miminko, mít dítě, tak podle průzkumu je bolest, kterou to způsobuje té ženě na úrovni onkologického onemocnění. Jo, ten stres, který z toho plyne, je opravdu velmi vysoký. A ukazuje se, že vliv hormonálních disruptorů, které jsou přítomny v pitné vodě, jsou pravděpodobně, dneska už možná nemusíme použít to slovo pravděpodobně, ale už prokázaně za důvodem, proč tolik lidí vlastně konfrontováno se subfertilitou nebo infertilitou. To znamená, dostali jsme se do stavu, kdy ve společnosti je každý čtvrtý, pátý pár neplodný. To je samozřejmě pro lidstvo, to není žádná zpráva, protože lidstvo potřebuje, aby lidí bylo méně, ale pro toho konkrétního jedince je to někdy začátek velmi bolestného martýria, velmi bolestné poutě po centrech asistované reprodukce a opravdu to nebývá něco, čím by jsme chtěli dobrovolně procházet. A ukazuje se, že ten vliv intoxikace, musíme použít tohle slovo, a vliv životního prostředí, který je, tak je mnohem závažnější, než jsme si původně mysleli. Myslím, že průlomový byl opravdu rok 2012, kdy bylo prokázáno, že v běžných zemích západní Evropy, jako je třeba Anglie nebo Spojené státy americké, a
A myslím, že ty průzkumy byly dělány i ve Švédsku, Dánsku a v jiných zemích, tak se ukazuje, že třeba 60% zdrojů pitné vody je kontaminovaný, že ty podíl hormonálních disruptorů je nadlimitní. A bohužel hormonální disruptory mají takovou vlastnost, že oni fungují bezprahově, to znamená i minimální množství dokáže udělat obrovský efekt. Že tam není taková ta přímá úměra. No a to, že v současné době jsme u tolika žen konfrontováni s různými hormonálními poruchami, se syndromem policistických vaječníků, s endometriózou, nepravidelností menstruačního cyklu, s tím z toho pak vyplývající neplodností a u mužů tedy s těmi poruchami spermiogramu, tak bohužel se ukazuje, že to je spíše environmentální problém, než teda zdravotní. Vy jsi mi dokonce říkala, že loni v létě nebo předloni? 2018. Že ve vodě byl ten chloroform? Že to byla taková jako tajná zpráva? No to ani nebyla asi tajná zpráva. To nebyla žádná zpráva. Ne, to nebyla tajná zpráva. To je půl desátý, jo, jenom věděl. Ne, to je první cinknutí. Jo. Pak budou dvě, ve tři, čtvrtě a tři. Já jsem už měla jedno cinknutí, že někdo zívnul. A už jsem si říkala, ale zívání je v pořádku. Jo. Dokonce je dobré, i když někdo usne, protože ten spící člověk mnohem jako lépe vnímá, co se vlastně děje, protože mu tam neběží ty filtry, ty obrany, ty komentáře, on to tak jako nasaje krásně. A ten pak jenom neví, odkud to má, že jo? Tyhle názory, ty divní názory. Pak prostě se ho ptají, kde jsi to vzal, nevím. Intuice. No, že tam byla kombinace nějakých těch hnojiv nebo čeho a těch sinic. No, to se stalo vlastně na Želivce, protože že Praha má zdroj Kára, ne? To je hluboký vrt, a pak povrchovou vodu, a to je Želivka, nádrž Želivka, která je obklopená polemi. A jak bylo sucho, tak nějakým způsobem, a teplo, jak bylo spíš teplo, tak to poprvé vlastně, co obsluhují vlastně tu nádrž, tak museli odstraňovat vidlemi koláče, řas a sinic, to znamená zezelenalá želivka. No a všichni si ptali samozřejmě, proč něco takového se stalo, jak je to možné, a takovým nejpravděpodobnějším vysvětlením je, že ty okolní pole ve větší míře pěstují širokořádké plodiny. To znamená, tam patří kukuřice a řepka, a bohužel tyhle plodiny jsou nejvíce ošetřovány pesticidy, že údajně se až třeba 15x, 16x vyjede z postřiky do takového pole. No, hodněkrát, protože já jsem včelař a mě musí ti řepkaři informovat, kdy dělají ty postřiky. To je často. No. A zřejmě se stalo to, že ta míra těch postřiků byla tak velká, že to způsobilo vlastně nárůst těchto sínic, a tam se stane to, že samozřejmě, že když se potká potom s chlorem, protože každá pitná voda se upravuje chlorem, tak vznikne toxická látka chloroform. No, takže buďme rádi, že tu jsme. Protože to je se zvláštnost toho lidstva. Všechno jsme to přežili. Všechno jsme přežili. A ta schopnost regenerace je prostě úžasná. Všechno. Černobyl jsme přežili. Ale všechny, já myslím, i ty dávné katastrofy, všechny ty doby ledové, ty výbuchy těch super vulkánů, asteroidy, nárazy, údery, všechno jsme přežili. Přežili jsme i epidemii syfilis, která určitě byla v té době extrémně jakoby náročnou životní zkouškou. A to, co je zajímavé u syfilis, je, že ona vyhubila vlastně ty bohaté vrstvy. Ty nejbohatší vrstvy populace, ty vlastně elity té tehdejší renesanční společnosti, tak byly vyřazeny z evoluce a musely vzniknout nové elity. No ne, to mě na tom fascinovalo, když to vyprávěla. Když si to představíte symbolicky, že to přivezli Španělé, kteří tam devastovali ty Indiány. Vybili tam tu kulturu, že to bylo mnoho milionů lidí, kteří tam byli usmrceni. Jednak teda přímo a jednak nemocema, který tam přišli. Tak vlastně si přivezli zpátky nemoc, která se postupně plíživě protáhla do všech těch královských rodů a také jako je vydusila. To je ohromně zajímavý. Vy si ho představíte,
protože my jsme někdy ztotožnění hodně se sebou jako s tou formou člověka, že jo, jako že jsme ten člověk, ta bytost a tak nějak se vnímáme, málo se vnímáme jako nějaký soubor nějakých mikrobiálních, tedy sestav takových, který vlastně nás tvoří. Ale když se na to podíváme z hlediska tohohletoho chodu, těch skrytých jako proudů té DNA, těch řetězců, které si tady prostě šroubujou svoje šroubovice a jdou skrz ty jednotlivé existence a formy, tak najednou vidíme úplně fantastický příběh, který se úplně odlišný od toho, od těch vnějších dějin, od takových těch jako, kdy bojují bojovníci a mezi tím probíhá úplně jiná válka, jiný vyhlazování, jiná selekce, která si tam jde potichu, o tý se tolik neučí. Mě by takovýhle dějepis ohromně zajímal. Hmm. Jo, tenhle dějepis. Já jsem zapomněla na tvýho doktora kondoma, protože vlastně syfilis začala být pod kontrolou, když doktor kondom, to jsem já nevěděla, doktor kondom vynalezl vlastně kondom. Ano, to byl lékař, který sloužil ve službách francouzského krále. Doktor kondom? Doktor kondom, ano. A výslovnost? Kondom. Doktor kondom. A který první začal vlastně z ovčích střívek vyrábět kondomy. A tím vlastně se zamezilo, a to bylo o 100 let později, zamezilo šíření syfilis. No a teprve vlastně ta treponema pallidum byla objevena až na začátku 20. století a teprve vlastně po druhé světové válce se rozšířily antibiotika a syfilis úplně se stala marginální záležitostí. Dlouhý příběh. Napínavý, skrytý příběh. Plíživý příběh dějin. Ale jak to budete točit? Pohyb těch bakterií. Víš, že by byly filmy o tom, jak se potkají ty dvě. Protože mě teďka vyprávěl ten chlap, který tady bude v té dušiká v půdě, on říkal fantastickou věc, on říkal, ona ta bakterie, víte, ona tak jakoby tam pořád potřebuje něco jako slintat, něco volizovat, jako, aby mohla žít. A když tam nic nemá, co by volizovala, no tak ona čeká. Ona si uzavře do té rezistence a prostě tam je a je tam tak dlouho, než se objeví něco, co by volizovala. Ale jakmile ona může jako takhle slintat, tak ona za půl hodiny jsou z ní dvě. A za další půl hodiny čtyři. A za další půl hodiny osm. A za další půl hodiny, jo, a takhle to jede. A on říkal, to je fantastická prostě síla, která se rozjíždí prostě každou půl hodinu, dvojnásobek, skáče geometrickou řadou. A on říkal, a to je potom ta mela, když jako mají tam co oslintávat. No to je v porodnictví, to je taky revoluce, mikrobiální revoluce, protože vlastně porodnictví bylo vždycky vedeno jako ve jménu sterility, že jo? V těch 60. letech sterilita, já se ještě pamatuju, když jsem se dívala na film o porodu, tak paní byla zarouškovaná sterilníma těma všema těma hadrama a všichni měli ty masky a to. A to bylo pro toho novorozence přívětivý. Ano, ano. Ještě. A pak se nemůžeme divit, že děti plakali. Protože to bylo děsivé. A čekal maminku a novorozenec se dezinfikoval, že jo, kapalo se mu do očí dezinfekce, oftalmo septo, to se ještě do dneška někdy dělá. Jo, to bylo taky dobrý, no. No a teď se ukazuje, že problémem je, že novorozenec se musí kolonizovat bakteriálně. Takže my ho teď musíme nějak kolonizovat. A pokud třeba žena nerodí vaginálně, kde se teda kolonizuje přirozeně, když prochází tím pralesem těch bakterií v pochvě, tak se dělá to, že se ženě zavede... Při císařském řezu? Při císařském řezu se jí zavede tampon do pochvy nebo nějaká gáza, do pochvy vytře se jí pochva, aby se to nasálo těmi správnými bakteriemi a to miminko pak vlastně se dá ženě na bříško a tím tamponem se celý takhle pomaže, aby teda ty bakterie z té pochvy se na to miminko dostaly. To znamená, a to by se mohlo před pár nějakými lety upalovat. To jo. Takže předtím jsme ho celýho otřeli nějakou dezinfekci a teď ho otíráme poševní a dokonce ještě teďkon, protože jsme zjistili... Že by otec tam mohl taky něco přijít. Zjistili jsme, že to mimino potřebuje vlastně... Tatínek počůrat? Ano. To mimino potřebuje mít střevní trakt kolonizovaný s těmi střevními bakteriemi. A teď vlastně my víme, že když ta matka rodí, tak ta hlavička vytlačuje střevní obsah, takže doslova do písmene se to dítě vlastně narodí a je kontaminováno střevním obsahem. A takže se ještě teď ukazuje, že když teda to dítě
když se nekontaminuje, takže má ty koliky, to jsou pak ty noci, kdy dítě řve, všichni nad ním stojí, nikdo neví, co mu je a prostě dítě má obrovské záchvaty, několika hodinové pláče. To jsou střevní koliky, kdy ono nedokáže trávit vlastně potravu, protože nemá střevní bakterie. Takže teď se dělá to, že vlastně se vytře pusinka dítěte stolicí té matky. No, tak takhle jsme odešli od roušek, od sterilních prostě rukavic a tak jsme přešli k tomu, a že... A tak oni ty děti malí rádi toho vínko taky. Že jo, oni... Tak jenom mě to baví, jak vlastně ten pohled medicíny, jak tady ta přednáška je vlastně jakoby je ve službách vždycky té současné ideologie, která právě v tu dobu vlastně je, tak ta medicína vlastně nikdy není odtržená, ale vždycky je součástí toho diskurzu, toho ideologického diskurzu, který v té době je. Takže v době, kdy jsme měli pocit, že to všechno musíme kontrolovat, tak jsme kontrolovali i... A teď to všechno za serem. Teď budeme honit bakterie a prosit je, aby s náma byly. Aby se někdo nehnal do extrému. Mluví se o mikrobiální chudobě, že my vlastně jsme mikrobiálně chudí, že máme málo bakterií. No, no tak není divu, když jsme měli ty léky proti nim. No, jsem zvědavá, co budeme dělat, až přestanou fungovat antibiotika, což podle prognóz amerických vědců by mělo nastat někdy kolem roku 2030, 2040. Bude potřeba kojit dítě do jeho 15 let. Tak vypadá to, že už nikdo nezývá? Ještě otázka? Pohyb? Ne. Pohyb ze tmy? Někdo má otázku? Když si to jen tak necháte proběhnout v hlavě Helenu a její záběr. Tady? Žena má přednost. Máme přednost, já jsem se jenom chtěla zeptat, jestli máte nějaké jako doporučení, které jako pro ženy, jako od ženy pro ženy, ohledně menstruačního cyklu, ohledně zacházení sama se sebou, jako doporučení od vás. Spontánnost, přirozenost. A nenechat se vtáhnout do, z mého pohledu, už obsoletního inženýrského manipulování. Když se podíváme, co se dělo v té předchozí generaci, já doufám, že už můžu mluvit jako o předchozí generaci, že jsme nejdříve vlastně přinutili ten reprodukční systém k tomu, abychom ho uměle převedli do neplodnosti. Ta žena prostě třeba 15-20 let byla uměle převáděna do neplodnosti a pak jsme jí zase farmaceutiky od stejných výrobců, znamená ty firmy na nás vydělaly dvakrát, zase uměle převáděly do plodnosti. Ano. A tohleto gynekologické inženýrství mi připadá, že tedy opravdu neprospívá, nejenom neprospívá tělu, ale určitě neprospívá ženské duši. Takže mít odvahu, vlastně ono to není jednoduché projít tím, protože samozřejmě všichni víme o tom, že reprodukce přináší řadu jakoby nástrah a já někdy to přirovnávám, že to je takové minové pole, kterým tě žena musí prokličkovat a někdy občas ty miny jako vybuchnou, že jo, buch, prostě předčasné těhotenství na střední škole. Jak moje oblíbená skupina Čokovoko spí, tam má text, kde nejsem tak výstřední, abych měla dítě na střední. Tak co teď s tou situací, jakoby, jak zvládnout, aby ten termín plánované rodičovství aspoň trochu nějak fungoval. Ale zároveň prostě se nenechat úplně zmanipulovat do toho, že to tělo je nesvéprávné a že ho musíme pořád nějakým způsobem jako štylovat, jako topenář opravuje prostě topení, že nejdřív stáhneme a pak zase přidáváme. Tak velmi často, dneska už to víme, protože ta generace těch prvních upravovaných žen, regulovaných žen, tak to už jsou dneska ženy v klimakteriu. A už tyhle ženy mohou nám dát zpětnou vazbu, jak to pro ně vypadalo. Jo, máme velké procento žen, které jsou v 50 bez dělohy, které jsou na nějakých substitucích, které prostě nejsou zdravé. Ale samozřejmě, jak už tady bylo řečeno, všechno souvisí se vším. Takže já bych poradila ženám, aby se pokusili
elegantně protančit všemi nástrahami, vědomně, to znamená, tam taky patří to, že nezačnu pohlavní život, jak už tady bylo zmíněn mikrochimerismus, nezačnu v 15 na Mejdanu pohlavní život, ale trošku si s tím budu, s tou myšlenkou toho prvního sexuálního partnera pohrávat trošku s větší důstojností a třeba si to nechám na nějaký věk už větší zralosti. Zase to jako nepředržet. Ne, jasně. Některé pečlivé ženy potom. Stejně tak ta reprodukční prokrastinace. Když bychom jeli těma slidama ještě dál, jestli můžu poprosit. Marku, nespíš? Marku. Tohle není. Dál. Ještě dál. To jsi někde používáš tuhle prezentaci? Tak, tohle se mně líbí. Tohle je obrázek, který jsem... Tohle je malířka, ne úplně známá, Věra Nováková, a já jsem byla jednou na její výstavě v Českém Krumlově a tenhle obraz, který je velikej a tam je právě ta poušť, tak se mi strašně líbil. A velmi často mi moje pacientky připomínají vlastně tenhle obraz. Je to jakási jakoby vnitřní nedoživenost, taková jakoby ztráta vitality, ztráta ženského sebevědomí. A myslím si, že tohle je něco, co doufám, že ta další generace bude mít. Že bude věřit v sebe, ve svoje tělo, v to, že můžou žít normálně, přirozeně, bez toho, že by je někdo opravoval, že to zvládnou a že nemusí prostě takhle nějakým způsobem podvyživeně se potácet po té vyprahlé poušti, ale že můžou vytvořit kolem sebe prostředí, které bude prostě zdravé a živé. My máme takové kamarádky, takže já vím, že to jde, že to existuje a že prostě ty ženy to zvládnou. Nastupuje bohužel doba, kdy asi musíme rezignovat na ten klasický vzorec, že si žena nejdřív projde nějakými námluvami, vybere si toho vhodného partnera, za to se provdá, založí rodinu a bude šťastná až do konce života. To bohužel v dnešní době, kdy probíhá velmi dynamická sociální revoluce, tak je mustr, podle kterého už ty mladé ženy moc nemůžou věc. A pokud se ho křečovitě drží, tak velmi často to dopadá tak, že hledají, je jim 35 a pořád nenašli. Jo. A nebo je jim možná i 40 a ještě pořád nenašli. Jo. Takže ta určitá flexibilita a adaptabilita je nutná. Je to prostě, ten reprodukční vzorec se mění. Tak já, ale myslím si, že je dobré zadaptovat se tak, abychom nepřišli o to nejdůležitější, co máme, a to je zdraví. Hmm. Jsem si vzpomněla to, jak mě nadchly maminky v Chorvatsku v létě, kde byla dcera a její kamarádky a všichni tam měli děti v takových těch nějakých... A oni šplhali po takovým laně na pláž, po takový stráni, v pohodě. Lezli dolů, ty děti si tam nějak hrály a nejčastější věta těch maminek byla k tomu dítěti, zvládneš to, to zvládneš. To dítě tam se rozhodovalo třeba, jestli má skočit z takového kamene dolů nebo ne, a teď za starých to by to bylo, pozor, ne, spadneš. Počkej, spadneš, pojď, neděli, natlučeš si koleno, budeš brečet, jo, a bylo to tak hodně, že jo, bylo to často. A dneska vidím ty maminky, jak tam stojí, je hrdá na to svý dítě a to zvládneš. A oni jdou s tím, že to zvládnou. Stejně jako když najdou ten prs na začátku, tak jdou a zvládnou to. A já si myslím, že teďka je tady generace takových maminek, která dává svým dětem takový zvláštní sílu, velké sebevědomí. A kdykoliv to zahlídnu, jenom to vidím, jak to takhle někde probíhá, tak mě to naplňuje velkou radostí. Protože já věřím na ten kvantový vesmír a na to, že tam, kam tu pozornost posíláme, tam to tvoříme. To znamená, že pořád mě to stahuje k těmhle těm případům a nechce se mi vyživovat ve svý mysli všechny ty tragické situace, které jistě taky pro... To, když to říkal ten Azdrubal, oni se ho jako ptali, protože on mluvil právě o tom pozitivním pohledu, ale já to slovo pozitivní je takový zneužitý slovo, řekněme harmonickém pohledu, radši než pozitivní. Harmonický pohled. A mluvil o tom harmonickém pohledu a teď se ho tam ty lidi ptali, no dobře, ale ty nevidíš tady ty války a tohle všechno, ty tragédie. A on říkal, ano, já vím, že to existuje, ale moje mysl nechce tím směrem pracovat. Já nechci pracovat tímhle směrem a rozvíjet
tuto energii. Já chci rozvíjet tuto energii, kterou považuji za životadárnou, za plodnou. Protože právě často se nám děje v těch různých jaksi katastrofických výhledech, že se spíš díváme takovým jako beznadějným, skoro odevzdaným způsobem, anebo začneme strašně bojovat. Že jo? To je ten extrém toho, že se začne bojovat a teď se musí jako bojovat. Ale on, ten Indián, tam stojí vznešeně a říká, já vidím toto a to pěstuju a prostě tak to je můj instinkt, budu pěstovat tohle. Já to mám stejně, že pro mě je to nejpodstatnější. Kam zaměřuješ pozornost, tu mysl, že jo? V čem se jako rejpeš. Jinými slovy, kde jsi doma? V jakém stavu mysli jsme doma? V jakém stavu mysli jsme většinu dne? Jestli v nějakým rozesraným, kritickým, zoufalým, vzteklým, polemickým, bojovným, nebo já nevím, jak, ano? A nebo jestli opravdu udržujeme vědomě ten klid, harmonii? Já jsem teďka velký zážitek, točím film, proto mám ty fousy a to takhle vypadám. A tam s náma včera točili kluci, kteří tam hrajou takovou partu postapokalyptickou, jsou všichni, mají nějaký piercingy, jsou takový jako protetovaný, prostřílený, takový borci. Jo. A ten jeden ke mně přišel, holohlavý kluk takový, tady měl nastříleno všude takový hroty, všichni mají takový hroty, všude hroty. A on za mnou přišel a říkal mi, já vám závidím ten klid, víte, jak to jako děláte. Já bych to taky tak rád měl. To mi říkal tenhle kluk. Jo, kdyby mi to říkal nějaký takový. No, ale přece nádhera, když přijde tenhle ten člověk a ty zjistíš, že on tohle hledá. Nádhera. Cestou, která je prostě třeba jeho na první pohled divná, nebo opačná, by se řeklo, ale on hledá tohleto. Ty cesty jsou různé. Já myslím, že teď ta pluralita je velikánská. Je to opravdu jako a velmi často vypadá jako velmi rozdílný, ale mám pocit, že se stejně jako voda, když se pak někde sleje. Že to jako je jedno, jestli jde člověk přes tuhle cestu nebo tuhle cestu. To je jedno. Já myslím, že jakoby optimismus je opium lidstva, jak se říká. A to, náboženství a optimismus je skoro to samý. Ale já to opravdu nevidím jako optimismus. Vždycky se o tom někdy, jako někdo se mnou dohaduje, že vy jste ten optimista. A já říkám, ale já nejsem žádný optimista. Já se jenom dívám na to, že tu jsme živí. Jsme tady pořád na té planetě. Žijeme. Všechno to proběhlo, o všem jsme četli, co tady bylo. Jo, všechny katastrofy, všechny epidemie, všechny ty věci, no ano, jako byly tady, ale my tu pořád jsme. A ta forma života, tato... Nikdy nás nebylo tolik teda. Nikdy nás nebylo tolik. No třeba někdy jo, ale nevíme to, že se taky pamatujeme houby. A, no ne, tak co víme, jako pořád máme nějaký dějiny a pořád čteme, že to bylo jinak, že jo. Takže vždycky se dozvíme, že ten objev je jako jiný a že vlastně to celé bylo trošku jinak, než jsme si mysleli. A to mě jakoby naplňuje jenom tím klidem. Já prostě věřím tomu, že určitou formou klidu můžeme přivolávat ty samouzdravné procesy a právě to, co ta planeta z mýho pohledu potřebuje, je být milována, být respektována a ne být opravována zase a nějak jako pořád léčena, pořád jako jakoby něčíma opatřeníma. Teď si řekl úplně větu pro tu paní, totiž a je úplně jednoduchý, když zaměníme slovo země a žena, jo, a je to úplně to samé. Žena potřebuje být milována, opečovávána a neopravována. To znamená, co bych vzkázala ženám je, aby ženy se stotožnily s tím, co je prostě pro ně typické, a to je, že ženy víc mají být jakoby senzitivní pro potřeby země. To si tak nechme jako... Že to je ono. A místo toho budeme řešit, kterou dietu má kdo držet. Tak já myslím, že bychom poslední, ještě tady pán měl poslední. Jo, promiň. To bylo jen také, že mě bylo zaujímalo, lebo jste vravili, že z začátku z Indii jste načerpali čo na to, teda, že čo bylo to zvláštne tam, čo jste našli, ale čo jste donesli do tej cesty. No,
No, ten první, to nejdůležitější bylo vůbec, že jsem se potkala s úplně jiným kulturním systémem. Dneska už nezapomeňme, že se psala rok 90, jo, to je ještě doba před globalizací, před internetem. To znamená, já jsem zjistila, že existuje země, nebo kultura nějaká, kde je úplně jiný pohled na ty spirituální potřeby. Já jsem to tenkrát neuměla takhle pojmenovat, ale já jsem samozřejmě znala z Čech, že existuje nějaký kostel, do toho kostela chodí svíčkový báby, tam je nějaký opilý kostelník, který něco hraje strašně falešně na varhany a do toho nějaký farář, asi Polák, který tam něco říkal neúplně srozumitelně. To znamená, tohle byla moje výbava, s kterou já jsem věděla to... Spirituální výbava. Výchovní rozměr prostě jakoby lokální, který jsem načerpala tady se své původní země. A teď jsem přijela do Indie a zjistila jsem, že tam existují brahmáni, že tam existuje velké množství těch mužů, který tenkrát jsem znala jako sadu, což byli lidé, kteří se vzdali všeho a jenom žili vlastně z toho, co jim kdo dal. A vlastně celý smysl jejich života bylo zvyšování si úrovně vědomí. A už tehdy mi to přišlo strašně divný, proč by si někdo měl zvyšovat vědomí. Co to jako je za ambici? To tady vlastně nikdo jsme neznali, že jo? Nikdo to neměl vlastně zvyšovat. Na to nebyl čas. Proč by někdo si měl zvyšovat vědomí? Úkolu bylo a k čemu mnoho. To je vůbec dobré? A teprve později se mi to začalo skládat a pak možná bych se obloukem vrátila k tomu kapucínskému klášteru s tou pohřbenou Polixenou, protože samozřejmě jsem si položila otázku, proč ta Polixena tam vybudovala ten kapucínský klášter, k čemu jí to jako bylo dobrý, proč tam pozvala 12 kapucínů a postavila jim barák. A oni věřili v době renesance, že ti kapucíni, což byli jenom kontemplativní, ty neměli ani to ora elabora, ty jenom se modlili, a nic nepracovali, nic nepěstovali, nic, jenom se modlili. A oni věřili, že tou modlitbou jsou schopni vytvořit nějaký ochranný obal kolem toho místa, kolem toho panství, toho místa, kde ona žila. To znamená, najednou vlastně člověk začal chápat, že existuje něco jako vibrace nebo energie, slovník moc na to nemáme. A ti sadu to tenkrát žili a dělali a přišlo jim to naprosto, jakoby, já jsem to vnímala těma ještě naivníma dětskýma očima, že oni prostě to dělají, aniž by to komukoliv přišlo divné. Do toho patří i ty svaté poutě. Já jsem tam zažila několik svatých poutí, kdy najednou obrovské masy lidí jdou někam, nikdo neví proč, nebo já jsem to tenkrát nevěděla proč, ale jim to smysl dává. Jo. A to je vlastně ten spirituální rozměr, který z našich životů úplně vypadl a teď ho nějakým způsobem snažíme se najít. Tak já už bych... Prosím tě. Co? Mně připadá, že už musí být unavený. Ale co je tobě do toho? To je jejich problém. Jestli někdo se dokáže nechat unavit, tak je to jeho problém. Já neznám jakoby živý lidi, kteří by byli unaveni. Ne. Rozumíš to? Jako únava je zlozvyk. To je zlozvyk. Tady jsme hráli malou vizitu před pár dny a s Pěrem a říkali jsme, a když tak člověk tak jako trošku je unavený a třeba čeká, tak je dobrý hned. Pa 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 pam pa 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 ra pa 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 ra pa ra pa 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 ra pa pa. A hned se to změní, že jo? A je to jiný a tak si ten člověk zanotuje. A je po únavě. A jestli to někdo neumí, jestli si někdo zvykl někde dřepět a koukat a být z toho unavený, tak ať se to odnaučí prostě. Jo? Protože jsou dvě cesty, jestli to někoho nebaví, tak se má sebrat a vypadnout, ano, je úplně ano, jednoduchý, ano, a nebo svoboda. Prostě se učíme to, protože přece víte, neumíte ani jednoduchou techniku, jak se zbavit únavy, prostě zaměřit pozornost, třeba na hlas, nebo na pohyb očí, nebo na úsměv, nebo na to, jaký jsou vlasy. Přesunete pozornost, okamžitě běží energie. To je úplně primitivní trik, který funguje, kdykoliv člověk by se cítil takový nějaký jako unavený. Začnete si všímat toho, co vás zajímá. Mě jednou řekla jedna divačka, 4 dohody, jo, jako já jsem nějak, ale to, jak si skákal těma nohama, to mě zaujalo. Ty pohyby nohama, to jsem sledovala 2 hodiny. A já jsem říkal, to je moje divačka.
Protože to já, to je hlavní, co já tam dělám. Jo? Ty keci, to není zajímavý, ale ty pohyby nohama, to je to, po co běží, když na to lidi přijdou, o co tam jde. No, takže to je, rozumíš, jako mít pocit, že jako asi už vás nudím, co to je za zlozvyky? Ne. Já jsem si vzpomněla teď na jednu přísloví, který říká, nebudete si pamatovat, co říkali, ale jak vypadali. A nebudete si pamatovat ani to, jak vypadali, ale budete si pamatovat to, jak jste se s nima cítili. To je ta amygdala v tom mozku, která má vlastně úplně jinou kvalitu paměti než ta šedá kůra mozková. Budete si pamatovat jenom ten pocit. A to já bych chtěla, abyste si pamatovali nějaký hezký pocit. A pak je ještě... Tak si ještě lidi pamatuju takový ten přehmat, když Pavlínka Brzáková v Kalifornii na konferenci o šamanismu hovořila anglicky, což se nemělo stát, a protože prostě jako úplně neuměla tak anglicky, jak by potřebovala umět anglicky, aby jim řekla o tom šamanismu sibirským. A ona chtěla tomu publiku, tomu plénu těch odborníků na ten šamanismus, zřejmě diplomovaným šamanům, certifikovaní šamani, a ona jim tam vykládala, že ten sibirský šaman někdy tu nemoc z toho nemocného vysaje, ale použila slangový výraz pro felaci, pro vykouření péra. Takže ona tam těmu plénu řekla, a někdy ten šaman toho pacienta prostě vykouří. Nastala velká reakce. Ona se pak vrátila do hlediště ke svému americkému tam nějakému známému, který dělal, že ji nezná. Ale druhý den na konferenci všichni, výborná přednáška. Všichni si ji pamatovali. No to je ona. Ta to asi dělá. Jo, takže někdy to zkušený, že jo, řečník utrousí takovou nějakou prasárnu a ví, že teda to ty lidi jako budou si pamatovat. Tak na závěr jednu vtipnou historku, kterou jsem vyprávěla svým kamarádům. My jsme měli sraz a jeli jsme nějaký výlet na kolech. A já jsem přijela a takovým starším pánům se vyprávěla svůj den v nemocnici. A říkala jsem jim, bylo léto a já jsem měla bílou košili a léčila. To byla mladá. To byla mladá. A léčila jsem teda... A teď jsem přišla prostě na vizitu a teď jsem se sklonila nad jedním hodně starým pacientem, který už jsme věděli, že prostě už jako neměla si podprsenku. Paliativní. Ano, fáze. A teď jsem se sklonila, že ho poslechnu. A jak jsem měla ten fonendoskop, tak jsem se sklonila, že ho budu poslouchat. Tak on si rozepl plenu a začal masturbovat. A já jsem se jako zděsila, co to jako je. A odešla jsem trošku pohoršená, ještě taková jako pohoršená, a přišla jsem na sesternu a tam jsem vydala rozkaz, ať mu píchnou nějaký apaurin. A to přímo do údu. A teď jsem to vyprávila těm pánům, těm mým kamarádům, kteří měli jít na to kole, teď jsem mi to vyprávila a oni hltali každý to slovo, jak jsem jim popisovala, jak jsem se předklonila, jak si rozepíná tu plenu, to úplně bylo vidět, každý slovo, a teď si rozepnul tu plenu a teď ta erekce a teď jsem došla k tomu, že jsem říkala, no a pak dostal teda tu injekci tím, a oni všichni, Ježiš, to, ty jsi tak hrozná, to není, co jsi to provedla? Ty, která mluvíš o spontánnosti. Co jsi to provedla? A pak už se mnou nikdo nemluvil. Děda spontánně reagoval. Zcela intuitivní tanec, že jo. No to víte. Tak jsem zkazila takhle poslední možná erekci panu Kratochvílovi, do dneška si pamatuju, jak se pan... Kratochvíl! No tak to je jasný. To byla Kratochvíle. Co byste čekali od Kratochvíla? To je nádhera. Jak jsi se jmenovala za Svobodná? Novákova? Mm-hmm. Nováko. A víš, komu se dávalo jméno Nová? Víš, a proč Helena? Víš, proč je v Čechách tolik Nováko? Že přišli jako noví, ne? Nebo co? Ne. To byly nemanželské děti. Jo, Nová. Novákové. To byly nemanželské děti. No. Takže ty jsi byla Nováko. Tolik Nováku je v Čechách. Máme tady Nováka. Ale...
Kde to vidíme jinak? To se dá teda v nějakém 17. 18. století, pak už ne, ale v tomhle věku, v téhle době, když bylo nemanželské dítě, které bylo pohozeno, nebo vyrůstalo na obecní útraty, dostalo jméno Novák. No byl to Novák, takže byl tam Novej, je to jo, tak? Jo, jo. Byl to Novák. Takže byla Nováková a pak už Máslová, nebo mezi tím si byla ještě něco? Ne. Jenom jednou jsem se vdala. A já jsem na začátku řekl, že ta Helena má slova, že to mám od ní tu historku, že ona, když píše svoje jméno, tak jí nějaká ten program, ano, v počítači to opravuje na telefonu, to, Helena má slova. Ano. A ona opravdu, myslím, slova má. Takhle se pozvolna rozpustíme, rozejdeme. Helena, já myslím, že bychom měli si to zopakovat někdy. Protože si, teda ne zopakovat to, co jsme říkali. Jakože myslíš, že si to nezapamatuje. To by byla síla. Tak je potřeba, to říct ještě jednou. To by byla síla sejít se za půl roku a říkat úplně to samý. Ne, mluvit úplně to samý, že? Spontánně, ty vtipy a reakce a všecko. Ty to deja vu. Zopakovat to setkání, abychom mohli dále nahlížet do tvých archeologických objevů třeba, které děláš na své vlastní zahradě. Ano, ano. Doufám, že jsi neutajila státu a tak. Utajila. Taky tam nic nenašla. Utajila, protože tam prostě z jejich pohledu je hiatus archeologicus, tak co bych jim rušila jejich představu. No. Má někdo takovou tu ještě něco na srdci, co by, čím bychom uzavřeli setkání? Dveře už jsou otevřené. Mikrochimerismus. Jsou na to nějaký studie, nějakého většího vzorku žen třeba, a to je jedna otázka, a druhá, pokud to DNA mužů ovlivňuje ženy, platí to i naopak? Že DNA, pokud DNA mužů ovlivňuje ženy, ano. Platí to i naopak, že DNA žen ovlivňuje muže? No, logická odpověď by zněla ano, ale musím říct, že jako vědecky to nedokážu teď, nevím o tom, protože nejsem na tohle odborník, takže nevím. Nemám to úplně tak prostudováno. Já klidně odpovím ano. Ale logika věci říká taky. Že DNA jaksi nepůsobí jenom tak, že se někde hmotně uchytí, ale... Transkripce není hmotné uchycení? No ne, tak když si představíš, že tohle to jsou svinutý vlákna, ty vlákna v každý buňce mají 2 metry, když se natáhnou, tak to je obrovská cívka, že jo, která tam jede, Koho z vás by to zajímalo, tak ještě pořád v Národním muzeu je výstava Doba genová. Tam jsou krásně fotky toho vlastně opravdu vyfocené DNA. A ono to funguje tak, že naše komunikace probíhá, že jo, na mnoha úrovních, a jedna z těch úrovní je na této. A proto se vám potom stane, že třeba právě v přítomnosti někoho se cítíte dobře nebo špatně, nezávisle na tom, co on vykládá, nebo to třeba i souhlasíte s ním, ale třeba je to nepříjemný nějaký. A to jsou rozhovory těchto sekvencí. A když jsou spolu muž a žena, tak je jasný, že tyto sekvence spolu neustále komunikují a že se teda ovlivňují. To je tutový. To tak je. Ale první otázka byla, jestli je nějaká literatura nebo studie. No, to teď nedokážu, ale já myslím, že když to dáte do mikrochimerismus, do Google, tak vám tam určitě vyjede spoustu článků na to. Ale líbání je komunikace jednak toho mikrobiálního spektra a jednak toho DNA. Myši předtím, než se páří, se olíznou jazykama a zjistí, jestli se mohou pářit nebo ne. Jestli nejsou jako příbuzní. Oni to zjistí dotykem jazyků. Pokud jste se líbali více než s jedním člověkem v životě, tak víte, že některé polibky jsou divné. A některé jsou krásné. A je to při tom prvním doteku. Je to, když se dotknete jazykem někoho, tak cítíte spřízněnost nějakou, anebo přes co jako to nejde. Je tam nějaká zábrana. A na těch úrovních to pořád funguje. Jsem jednou byla na konferenci psychosomatiků a tam někdo měl dlouhou přednášku o partnerských vztazích a o problémech partnerských. A když to skončilo, tak my jsme tam byli ještě s Liborem Chválou a říkali jsme si, problém je, že půlka toho vztahu se děje v noci v posteli.
když ty lidi spí. To znamená, oni se můžou nějakým způsobem dohadovat přes den na úrovni vědomí, ale většina těch hádek, a to potvrzují i pak ti lidi, že jsou iracionální, nebo se hádáme si kvůli blbostem, kvůli nějakým prostě úplně podružným věcem. Ale ta podstata toho je, že polovina toho vztahu se děje v noci v nevědomí a tam pravděpodobně dochází ke komunikaci těch buněk našich mikrobiálního spektra. To znamená, manželská hádka klidně může mít začátek takový, že se pohádaly vaše mikroby té postely, protože postel to je jeden velký mikrobiál. No. Takže pak už ty hovory těch zasvěcenějších lidí jsou jiné. Co se děje s těmi mikroby? Drahá, je všechno v pořádku? Zdá se mi, že tvůj tým je rozladěný. Protože právě to, co my nejmíň ze všeho chápeme, a to, co se mi líbí, že Helena to tak vnímá, že my jsme ta skládanka, že jo? Skládanka sekvencí, frekvencí, různých jakoby vlastně entit, jo? Dneska jsem si třeba uvědomil, že hodně se často chce něco mluvit o nějakým jako propojení s celkem nebo tak. A já bych rovnou, nebo se mluví o těch intuicích a o těch vhledech, ale dálo by se zároveň říct, tak je to prostě pravá hemisféra. A ta to tak má rovnou. Jde jenom o to, jestli my jsme s ní v kontaktu. Pak, když jsme v kontaktu s pravou hemisférou, tak ona to vidí pořád celý. Ta to nevidí jinak. Ta nezná jiný pohled než celostní, propojený, kompletní, instinktivní, intuitivní. My jenom ze záhadných důvodů jako ji odstíňujeme a cpeme to do té levý a pak dokonce pomocí určitých jakoby technik a praktik a kurzů a seminářů se chceme tou levou hemisférou jako přiblížit té pravý, která tam ale furt je. Ta tam je. A místo toho, abychom ji jako uvolnili a nechali ji pracovat, a ona ten pohled má pořád celý, kompletní a ví věci, které my jsme zapomněli, tak místo toho zase na to jdeme nějak tak od lesa. No. No, je to teď období opravdu dobrodružné, období objevování toho, co jsme zřejmě v minulosti všichni znali a věděli. Tak mám pocit, že teď to tak nově jako se snažíme znova vrátit do životu. Protože ono to jde velice rychle, že jo? Já jsem se ptal svého táty, je mu 81 let. Já říkám, tati, kde ty ses vlastně narodil? A on řekl, no doma, kde asi? No. Jako všichni jsme se narodili doma, nebo na poli. No. Babka tam kopala, porodila, kopala dál, že jo? No to skutečně, to není nadnesená příhoda. Není, no. Jo. A táta říkal, no tak takhle, jak jinak? A my jsme, a je mu teprve 80, že jo? A uplynul čas a my už máme málem pocit, že kdyby někdo se chtěl narodit doma, že už ta žena je nějaká ujetá, nebo co. Jo. A všechny ty babky, prababky rodily doma. Dokonce mám pacientku jednu nebo klientku, která žila 6 let v Africe a měla uklízečku, takovou tu posluhovačku v Afričánku, která přišla uklízet pokoj nebo ten dům. Poradila by jen to. No a pak najednou jako odešla, vrátila se za hodinu, měla na zádech přivázaný dítě a dál uklízela. A tak naše kamarádka Ivanka Uhlířová asi 4 hodiny po porodu říkala v té porodnici, jak tady musím být dlouho. A oni říkají, no tak ty 3 dny nebo něco. A ona, a je to nutný? A oni, no tak nutný to není, tak odjela tramvají domů. Ambulantní porod. No, odjela s dítětem samozřejmě. Když jsem rodila své druhé dítě, tak se mnou rodila 16-letá cikánka a ta porodila velmi rychle a pak stala sama, že my všechny se tam tak jako to, tak a ona stala sama, seskočila z toho porodního lůžka a řekla, můžu si jít zapálit? A ty jsi rodila jak vlastně? 3 děti. 3 děti, 3 porody. No, každý porod byl úplně jiný. První porod byl traumatický. To možná i to bylo důvod, proč jsem pak nastoupila do porodnice jako lékařka. Takže první bylo úplný trauma. To je možná ta historka, kterou ty znáš, která je asi unikátní, specifická, a to je, že po 10 hodinách po porodu mi přinesli dítě
kdy já už jsem byla nervózní z toho, jako jak to, že jsem separovaná od toho dítě. A tak mi přinesli dítě a já jsem začala to dítě kojit a dívám se na to dítě a najednou poprvé iniciace do role matky, ano, nejdůležitější moment v životě žen. A já se koukám, že to dítě má odstálý uši a říkám si, pokud má takhle odstálý uši. Pak se dívám na to dítě a připadalo mi úplně nějaký divný. A pak se podívám na to číslo a zjistila jsem, že má jiný číslo, než co mám já na ruce. Tak jsem začala křičet. A ještě přišla nějaká... Pojím cizí dítě. Přišla nějaká uklízečka, která tam uklízela, tak ještě jako říkala, co tady řvete. A přišla sestra a já jsem říkala, co to je za dítě? A ona mi říkala, to je piskáček. Tohle je můj první porod. A pak ti nechali piskáčka, nebo ti dali? Piskáčka mi odnesli, ale pravděpodobně... A co paní Piskáčková? Pravděpodobně šlo s piskáčkem, který mu dneska bude 25 let, tak pokud někdy poslouchá nějaký piskáček 25 letý, tak ho zdravím, protože pravděpodobně došlo k mikrochimerismu. Já mám možná je část jeho DNA v sobě, určitě si teda pamatuju jeho jméno. A on možná byl první mateřské mléko, které kdy ochutnal, bylo moje. Tak... To bylo máslíčko. No a druhý porod byl porodnici, kterou měli zavřít, protože byly 90. leta a prudce klesla porodnost a ženy nerodily. Byla tenkrát porodnost nejnižší na světě u nás, 1,1. A já jsem rodila druhé dítě v porodnici, která bojovala o přežití a už bylo rozhodnuto, že bude zavřená, protože neměla 500 porodů za rok. A takže já jsem tam... Zavíráme! Probíhal tam večírek, někdo měl narozeniny, takže jsem přišla do porodnice a přišel pan primář se skleničkou šampaňského a říká mi, chcete dort? Takže jsem dostala kus šláčkovýho dortu, což samozřejmě v té době ještě vůbec rodička nesmí vůbec jíst, protože kdyby náhodou měla dostat anestezie, tak by mohlo dojít k aspiraci a tak dále. Takže jsem snědla dort. Tím pádem se mi srovnala glykemie, tím pádem jsem se perfektně uklidnila, tím pádem mi klesl adrenalin a rozjel se nádherný porod. A porodila jsem sama, sice v porodnici, ale v podstatě to byl domácí porod. A... Takže v klidu. A oni to už slavili. Nádherně rodí! A po porodu mi pan primář přinesl zase tu skleničku šampaňského, takže jsem i to oslavila důstojně. Takže jsem zažila při druhém porodu přirozený, fyziologický, neforsírovaný porod tak, jak má být. Takže a pak jsem už jako taková zkušená, ostřílená rodička, to třetí dítě šla rodit. Šla s dortem a s šampaňským. Šla zase do systému, do toho řádného perinatologického pražského centra. No a tam jsem vlastně při tom třetím porodu zažila, že problém není v tom jednotlivci, ale že to je ten systém, který zase, že i ten třetí porod byl vlastně dost hrozný, protože rutinní postupy, tak jak jsou v porodnici, vlastně jsou nefyziologické, což už dneska víme, takže i v porodnicích probíhá teď taková revoluce, taková, říkáme tomu, humanizace porodnictví. No. Takže já jsem si to vyzkoušela na vlastním těle. Porod by měl být humánní. Druhý porod byl humánní, sice takovou jako krásnou okolností, neplánovaně, ale mohla jsem to porovnat, za což jsem velmi vděčná, teda, že jsem to mohla porovnat. To zněla ještě pořád dobrý všecko. Ne, mě teďka proběhla hlavou taková blbá historka, ale já vám ji neřeknu, protože jednak je velmi smutná a jednak je tak neuvěřitelná, že to radši vám před spaním říkat nebudu. To ti řeknu potom. Takže to máme takhle na závěr. Historku tu vám říkat nebudu. A abyste přišli teda na nějaký repete, tak bude tahle historka? Asi ne. Ale vzpomněl jsem si na ní, jak jsi to vyprávěla. Když mi vyprávěly různé ženy o tom, co zažili v porodnicích, jako jaký situace nastaly. Já z toho řeknu jenom tu pasáž, že prostě nemohli najít pana doktora.
No, tak já taky slyším, že jo, samozřejmě v ordinaci slyším jako desítky, stovky historek neuvěřitelných. Možná je taková jedna úplně obzvlášť neuvěřitelná historka, jak rodila jedna moje klientka, rodila ve velké fakultní nemocnici, nebudu jmenovat, a šla na záchod v té době porodní první, prostě šla na záchod a zasekly se dveře. A, tak to je v hajzlu. Nemohla je otevřít, takže bouchala na sestru. Sestra po nějaký době přišla, zjistila, že ani zvenku nejdou otevřít, a protože byla noc, tak nesehnali pana opraváře nebo nějakého údržbáře, takže porodila na tom záchodě sama, úplně sama, porodila zdravé, krásné dítě. To je zajímavé. No ne, protože já vždycky ty situace vnímám jakoby tu komunikaci toho celého prostoru, že jo? Bez té medikace, takže to byl ten jeden z mála nemedikovaných porodů, které ta fakultní nemocnice ten rok vykázala. A možná, že na závěr vám řeknu, jak mám nějakou kamarádku, kterou taky, myslím, zažila Helenka, je to ta Alenka, co jezdí na jisky, a ona měla příhodu, která není úplně nesouvisí s porodem, ale je pěkná, je lékařská. Ona zrušila cyklistický závod, protože potřebovala něco jako vyřídit s někým, a prostě vešla a v tu chvíli jel peloton a ona tam zrovna jako šla, tak jí přejeli, a teď celý ten peloton přes ní přejel. Ona naštěstí měla nějakou péřovou bundu, takže se jí stalo toho mnohem méně než těm cyklistům, kteří pak s ní leželi v nemocnici. A ona měla výbornou lékařskou zprávu. Přejeta pelotonem. To měla. A rok poté byla v sauně, když se blížil znovu memorial, někde v Pardubicích se to jezdí nebo kde. A ona byla v sauně, tam byli dva chlapi a říkali, no, miluje nějaká kráva, to tady. A ona se potila ještě víc najednou v sauně. Tak to jsem takto chtěl. Přejeta pelotonem. To je. Máš takovou nějakou ještě takovou? Nevím. Neviděla jsi takový zápis hezký? Přejeta pelotonem. Nevím, jediné, co mě jako napadlo, že když píšeme sociální anamnézu, protože v nemocnici, když jste se mě ptali, dělá v nemocnici, tak tam se píše, že RA dvojtečka, bezvýznamná, FA a vypíšeme léky, pak píšeme OA a tam vypíšeme všechny ty nějaké nemoci a operace, a pak je SA, jako sociální anamnéza dvojtečka, a tam píšeme duch, což je jako, protože jsme líní psát důchodce, takže... Tak jo, tak přátelé, děkuju vám mnohokrát, že jste přišli dneska. Připomínám www.divadlokampa.cz, hit, písničky z cylindru, kdybyste měli chuť podpořit takovou věc. A budeme se těšit někdy s Helenkou z jara na příště. A tady 17. listopadu, pardon, budeme hovořit o půdě se třemi muži. Super. Se třemi půdaři. Mějte se hezky. Děkuju, Heleně.